Rome alte de te gestit. Aeque tego. Nože. Trošku to stlumíme. Dobré odpoledne ve spolek lidi. Hezké pondělí, teda vlastně bude úterý, skoro jsem se trefil. Hermes si dnes nezdala Tater. Vážně. Dobrý den. Díky Krimione za 18 měsíční resub. Díky ti. Já už jsem přehodil alertbox i přes intro screen, už by to příště mělo být vidět. Tentokrát nebylo. Zelenoko, zdravím. Bless me, Narbe, greetings, fellow human beings. Eli, čau. Lunisy, Honzo. Twitch funguje, no výborně, v znamení. ICDV. Zase prokrastinovat místo práce, to je... Chápu. No, přátelé, dneska si dáme takovej analyticko-pracovní stream. Nazvěme to tak nadneseně trochu. Protože v oblasti, která nás dlouhodobě zajímá, se dějí věci. A stálo by za to je aspoň stručně komentovat. My jsme dneska natáčeli z Vedátory, takže i na téma Elon Musk a Twitter jsme dneska udělali video, který vyjde zítra. Hned jako se stříhám, co se mi skopíruju data. Stříhat budu po tomhle streamu. Myslíš, v čem se včera Martin mýlil? Slyšel jsem, říkal, že si myslel, že to neudělá. Ha. A nevím, my jsme se bavili jenom krátce, z čeho vycházel, tam byly nějaký ekonomický předpoklady, že to nedá moc smysl, jsem pochopil. Akorát ono v posledních dnech se nám ukazuje, nebo týdnech a měsících, že to, že nutně věc nedává smysl, ať už z ekonomického nebo jiného hlediska, to neznamená, že se nestane, že jo? Invaze taky nedávala z mnoha směrů smysl, a hle. Takže ano, tak my se podíváme na nějaký, já jsem se chtěl stručně podívat na ty nejdůležitější body, protože nečekaně stručně projetím sociálních sítí jsem rychle pochopil, že samozřejmě existuje dlouhodobě blbá představa o tom, jak sakra fungují sociální sítě, jaký je rozdíl mezi cenzurou a moderováním a banováním a jaký všechny niance v tady těch problémech existují. A je zcela zjevný, že i přesto, že sociální sítě s námi jsou už to nějakých aktivně 10, reálně 15 let, tak pořád se nám nedaří pochopit základní koncepty nebo rozšířit jejich pochopení. Takže bych vypíchl nějakých pár základních bodů, které se týkají toho, že Elon Musk skutečně teda pořizuje Twitter za 44 miliard dolarů. Je to tak? 44 miliard dolarů. S tím, že ta ekonomická část pro mě ani není tak zajímavá, respektive ona je zajímavá do budoucna z hlediska toho modelu. Já tady mám nějaký zdroje otevřený, ale možná můžeme klidně za začátku na kameru, ono je to asi skoro teď jedno. Protože ono tam není moc co upřímně v tomto bodě zdrojovat, respektive je pár vyjádření Muska a nějaký, řekněme, odborní komentáře toho, co tím myslí a na co pravděpodobně narazí. Což jsem se snažil tak nějak shrnout právě v tom zvědátorském videu, který vyjde zítra a předpokládám, že v následujících dnech vyjde spousta různých jiných rozborů, který to budou komentovat. V podstatě máme takový základní aspekty toho nákupu. První velice důležitá věc je, která ovlivní všechno ostatní, že Musk chce tu společnost udělat soukromou, to znamená, že už nebude závislá na shareholdrech, v podstatě nebude to veřejně obchodovatelná společnost, tu chvíli akcie prd,
To znamená, že on sám by měl rozhodovací pravomoci, případně nějaký vedení, nebyl by závislý vlastně na reportování svých zisků a záměrů akcionářům. To má zajímavý dopady, protože to souvisí s velice důležitou druhou částí celého toho procesu. A to je, já jsem začal docela z toho, co rychle, ale to asi nevadí. Dersle, hele, když to bude záznam, čau. To druhý důležitý téma, který s tím souvisí, je, že Musk se nechal slyšet, že to nebude, že jeho koupě Twitteru pro něj není obchodní motivace, motivací není zisk. Což je zajímavý koncept, protože v podstatě Twitter z 90% svých 90% příjmu Twitteru vychází z inzerce. To znamená, že ve chvíli, pokud já teda se rozhodnu, že mým cílem nebude vydělávat peníze a chci, aby moje fungování nebylo závislé teda na, nebudu reportovat shareholderům, to znamená, že budu iniciovat nějakou vizi společnosti bez ohledu na zisk, tak to znamená, že budu pravděpodobně tu společnost dotovat. Protože pokud udělám kroky, který mi nějakým způsobem znepřátelí inzerenty a ty inzerenti odejdou, tak mi pasivně klesnou tržby, že jo. A takovýhle kroky udělat můžete tím způsobem, že uděláte pár rozhodnutí, které se možná těm inzerentem nebudou líbit. A mistře Epsilon, díky mnohokrát za 20 měsíců resavu, zdravím tě taky. S tím, že ta veliká věc, která se týká i toho, co nás tady dlouhodobě zajímá, sice sociální sítě, jejich společenský dopady a funkce algoritmu, tak je skutečnost, že představa svobody slova a role sociální sítě ve společnosti z pohledu Muska je taková, řekněme, jednoduchá. O jeden z těch lidí, který to vidí takovým tím takovou relativně jednoduchou libertariánskou optikou, kdy v podstatě svoboda slova je nejdůležitější věc, moderování obsahuje problém, a to je ten hlavní problém Twitteru. Ne zneužívání platformy, ne boti, ne dezinformace, ne šikana, ne neschopnost se kontrolovat škodlivý obsah v zemích, kde to je potřeba, ale cenzura v uvozovkách. Což samozřejmě chápeme, proč existuje, ale je to zatraceně problematičtější věc, což tady prozvíráme dlouhý měsíce a roky. A z toho, co já jsem četl jeho vyjádření dlouhodobě, sledoval jsem ty jeho titulky na to téma a tak, tak je zjevný, že prostě Elon má takovou tu relativně omezenou představu toho, jak tady ta věc má vypadat. Díky moc teda ještě a Asgardenovo doupě za nový sub. Díky ti. Sníží náklady, no to je, ano, IC9, to je docela dobrá pointa, že jo. Kde by tak třeba snížil náklady? Protože ta vize, se kterou on tady to všechno chce udělat, je, že z jeho pohledu teda Twitter má být to marketplace of ideas pro sdílení jakýhokoliv nápadu, pokud není fakt jako extrémně špatný nebo podvod. Tak jak to lidi viděli v podstatě na začátku sociálních sítí, případně na přelomu 20. a 21. století. S tím, že teď se nám nabízí otázka, ty změny, které on chce udělat, ke kterým se dostaneme za chviličku, jestli je skutečně dotáhne do konce, a nebo jestli mu hromada lidí, kteří už roky na tom pracují a chápou ty niance v moderování příspěvků, v prostě šíření dezinformací a jejich společenským dopadu a tak dále, jestli mu jako vysvětlej, že hele, ta věc je možná složitější, možná chápeme, co chceš udělat, ale možná by stálo za to jako nad tím popřemýšlet. Tak to uvidíme, to těžko říct tuhle tu chvíli, jak moc on bude mít vliv v té společnosti, že? A proti botům se dost vyjádřil ve stylu, že Twitter má být human only. To je hrozně hezký. Co se já jsem ale pochopil, že Eliminátor mimochodem, je, že jeho zaměření jeho zaměření spočívá v tom, že on se chce zaměřit na podvodný obsah, vyloženě jako jak to říct, finančně podvodný obsah a takovýhle věc, a skemy a podobné věci. Otázka je, jestli skutečně to human only bude i znamenat boj proti dezinformačním botům třeba. To jsem zvědavý. Protože pokud by chápal koncept dezinformačních botů, tak by chápal i koncept dezinformací ruku v ruce pravděpodobně. A nebo ne, nebo to můžeš vyselektovat argumentačně. Brnoc, jo, jasně. Počítat, tam byla nějaká nutnost mýho potvrzení ještě. Čau mimochodem. Asi jo, je to možný, já nevím. Hele, já teď jsem z toho úplně upřímně, já jsem teď poslední dny a týdny jsou hardcore trochu. Hromada mailů, hromada zpráv, jestli jsem tam zase nepřečetl v té vaší reakci nějaký nutnost vyjádření, tak to se omlouvám, já se na to hned podívám, hele. Že dávám mini pauzu. Kdokoliv se bude koukat na záznam, nesli, když se přeskočí, že jo, tady ty věci. Cool. Jaká firma chce mediální gramotnost?
hvězdičku na tebe, firmo. Tak, a teďka on teda Brnoc. Já to vyřeším v přímém přenosu, jenom nebudu ukazovat mail. Jo, on to byl nový mail, no jasně, ono to nebylo v té konverzaci. To je moje chyba. To je moje chyba. Čau, Nety. Jako jo, jasný vyjádření ohledně dezinfa tam nebylo zatím, ale ohledně botu je dobrý, že bude ověřování identity. No. Okej. Tam právě, já se trochu, tam je totiž ještě pár další věcí, které jsou podle mě absolutně děsivý, jo. V tom, jedna konkrétně teda. Jo, do systému. To se muselo zaregistrovat. Hele, takhle. Kdo to tady, my name is Jeff. Čefe, hele, rozhodně spromujem. Já jsem vlastně četl jenom první půlku toho mailu předtím, když jsem to poslal. Okej, hele, dneska to vyřeším, jo, máš mý slovo teďkon. Dneska to vyřeším, hodím tam tu registraci. Tady ti to... Bude to. Hashtag bude. Jo, takže to tam musím zaregistrovat, to je ta pointa. A preference časový, okej. Hele, dneska to 100% vyřešíme, jo. Já si tady dám ještě nějaký upozornění. Ať se mi ten mail zobrazí znova. Jo, já dám označit jako nepřečtené, tak. A bude na mě řvát. Radost s Patrikem pracovat. Hele, pro pár lidí, jo, pro pár ne, no. Já si myslím, že, hele, některý lidi odcházejí ze spolupráce se mnou, nadšený z toho, jak rychle reaguju, a jak jsem k ním vstřícnej a všechno je v pohodě. Je to na úkor toho, že na spoustu lidí zapomeru. Bohužel. A to je vyložené v posledních týdnech absolutně jako... totálně jako rozdělený. Hermi chce týdeník, jasně. Ověření identity sama o sobě má velký vliv například na tom, že nemůžeš potom ovlivnit algoritmus tím, že vylajkuješ a retweetuješ příspěvek. Hele, upřímně to, já si nemyslím, že to bude tak horký, jo. Protože oni měli docela solidní nástroje na to, jak odhalovat falešný tweety, respektive boty. Ale jelikož docházelo ke zbrojení na obou stranách, tak nejenom nasazování těch botů, ale těch vytváření účtů docela vyhýbalo se tady těm nástrojům s tím způsobem, že právě viděli, že musí to být starý takhle a takhle dlouho. No tak se vytvářely účty dlouhodobě, který prostě měli, jejich pointou bylo stáří a následně se používali na tady to. Okej, no tak to bude stáří, ale bude to pravidelnost vydávání. Prostě když to je až moc pravidelný, tak to je bot. No tak nastavíme, to nebylo pravidelný. Tak další blok. Kolik má sledujících a kdo jako sledujou ho ověřený účty a jak on reaguje na účty. Okej, tak to randomizujem. Jo, jakože, a právě já si dokážu představit, že i ověření se dá ochcat. Ale tam záleží na detailech, to já jsem se nekoukal detailně na tady ten aspekt, protože si myslím, a moje kamera zase nějaký důvodu přepaluje, god damn it. Nemůžu mít hezký věci prostě tady. Jo, fakt už musím koupit jinou, už to fakt začíná být otravné. Ne? Když dám exposure automaticky, to nic neudělá? Okej, lidi, hol to bude muset nějak manuálně řešit, protože moje kamera se rozhodla, že bude přepalovat. Hodíme to teďko takhle. Tvé hraní Long Dark je skvělý, už se těším na další, tvůj komentář mu dává úplně level. Fakt? Okej, Josefe, dobře. Čau Veverko. Bot? No, bot je bot. Botem vyloženě myslíme naprogramovaného bota, který má úkol. Engageovat diskuzi, prostě reagovat s ostatníma uživatelema, propagovat určitý články z určitých webů. Jako tam ty definice jsou poměrně jasný. Samozřejmě můžeš mít bota za různýma účelama, může být bot, který spamuje finanční podvod, může být bot, který se tváří jako uživatel s určitým politickým názorem. Někdo bude aktivní málo, někdo bude aktivní hodně, oni ty strategie se fakt rozvinuli za ty poslední roky právě přesto, že Twitter se snažil reagovat na to. Ano, Belixi, nemám pevný schedule, jak by řekl Brit. Streamovací, takže občas popnu, no. Takže dneska jdeme takhle brzo. Tam je totiž toho víc, jo. Tam totiž jeden z těch, a to je ta moje nedůvěra v, řekněme, maskovo pojetí té společnosti jako funkce sociální sítě, spočívá totiž v dalším bodě, která na první pohled zní dobře, ale. A to je skutečnost, kdy Musk by rád udělal algoritmus Twitteru open sourceový. To na první pohled zní jako něco, co je vlastně dobře.
Protože my dlouho že voláme po tom, že algoritmy jsou neprůhledný a že tím pádem jakýkoliv prostě odborníci, novináři a tak dál můžou jenom hádat, jak ty věci fungují a že chceme určitou transparentnost. Jenže, když se do toho budete hloubat, jako šťourat víc, tak zjistíte, že absolutní transparentnost nikdo nechce. Ta transparentnost, že by měla být, řekněme, u výzkumníků, u lidí, kteří jako mají nějakou zaručenou společenskou zodpovědnost a tak dále. A mnoho dalších firm to nechce. Ať už to jde, tady jde, se bavíme o algoritmu sociální sítě, ale i algoritmy prostě jiných typů služeb, třeba i soukromých společností, které vyvinuli takovýhle systémy pro sebe, tak nechtějí veřejní z toho důvodu, že nejenom, že to je obchodní tajemství, ale protože ukazujete, jak funguje váš systém. A ve chvíli, kdy víte, že váš systém zneužívá obrovské množství lidí za účelem finančního oblbnutí nebo politického oblbnutí, to je jedno, už takhle bez té znalosti, už prostě mají dobrý znalosti, byli schopní reverse engineerovat, jak funguje ten algoritmus a zneužít ho prostě na pomoc botů, na pomoc různého typu trollování a tak dál, tak ta představa, že ten kód je open source a že každý teďkon ví přesně, jak se váma vyjebat na té síti, je absolutně děsivá. A je to jeden z takových těch hlavních problémů, který na první pohled zní dobře, dokud nezačnete jako hloubat v potenciálních dopadech, co by to mohlo znamenat s přihlednutím k tomu, co všechno se na té síti děje. Že většina té diskuze kolem toho spočívá v tom, že je strašně jednostranná nebo dvoudimenzionální v tom smyslu, že bavíme se o tom, že svoboda slova ano, ne, což je jako dobrý intro do diskuze, co se nepovídat, jakože pokud se chceme začít bavit o tom, tak jo, tak bohužel to je to, co se řeší na český mediální scéně a mnohdy zahraniční je, že se zůstává u těch nudných základů. My chceme řešit niance a složitý věci a hromadu různých dopadů potenciální, že jo. A ty se právě mnohdy neřeší. Takže jako uživatel můžu mít svého bota, aby mi dělal nějaké věci, které nechci dělat já jsem pak bot. Ne, tak to je bot je ten bot, že jo. Ty nejseš bot, ty jsi uživatel. Tam bot je bot a samozřejmě myslím, že budou schopni rozlišovat, co ten tvůj bot dělá. Myslím si, že tam mají dokonce ta snaha Twitteru za poslední roky se zaměřovala na ty boty, který dělají ne jako tu inauthentic behavior, jak to nazývají jako takovou, ale ty motivace se tam podle mě zohledňují. To znamená, že se zohledňuje, jestli tvoje inauthentic behavior má nějaký, jak to říct, sebeobohacující se a scam motivace, takhle, jako jestli tvým cílem je oblbovat nějaký jiný uživatele a vytvářet to neautentické chování ne ve smyslu toho, že ty nejseš člověk, jako ten bot, ale že máš simulovat toho člověka za účelem jeho, když tak, oblbnutí v podstatě, bullshitování. Myslím si, že to takhle docela řešili v těch různých dokumentech. Protože tam jako logicky to, že si zjednodušíš třeba nějakou práci, neznamená, že takhle, když budeš třeba mít bota. Co já vím, přemýšlím, jestli se to dá srovnat třeba s Vovkem, když se řešil botting od začátku, akorát tam je to něco trošku jiného. Kdyby se měl bota, který chodí po světě a dělá screenshoty, asi by to Blizzardu nevadilo tolik, nebo hráčům spíš, Blizzardu nevadí boti vůbec. Ale minimálně se nesnažit s tím nic dělat pořádně. Ale když prostě máš bota, který v podstatě ruinuje ekonomiku za účelem zisku, tak to už je problém. Takže nejde o to, jestli jsi člověk nebo bot, ale o to chování jde. No takhle, ale principiálně. Ono jim jde i o to, jestli jsi člověk nebo bot. Ale na druhou stranu, furt, víš co, niance, jakože já se nemyslím, že nikdo z těch lidí, co to myslí vážně, to vidějí černobíle. Aspoň jako když jsem četl ty různé věci o tom. Samozřejmě, spousta těch reakcí se týká jako dezinformací a skemů, protože to je ten nejhorší využití botů, že jo, a hrozně častý. Takže jako, když má člověk vytvoří bota, že co já vím. S čemu bys vlastně chtěl pozitivně využívat bota na tom Twitteru, že? Proto je internet a občanku docela cool nápad, který má sice řadu problémů, složitostí, ale čím dál víc to vypadá, že je nevyhnutelné vzhledem k hloubce těch výkalů. No, v podstatě jo, no. Tam, v podstatě jo, ono samozřejmě to stojí absolutně v opozitu vůči tomu, jak chápeme internet z toho dřívějšího významu, toho krásného anonymního místa, kde si může každý říkat, jakou hovadinu chce, a najednou tam chceš dávat nějaký důsledky tvýho chování. Cože? Tvoje chování má důsledky, nemožný. Fuj, Liptard D1. A bylo, že já mám, když jsem si četl poslední jako dny příspěvky na tady ty témata, tak mám pocit, že kdokoliv používá slovo pojem Liptard neironicky, tak většinou neříká žádný jako za ním úplně další kvalitní obsah, nebo jak to říct slušně. Ještě jsme slušní, hele, ještě jsme pořád slušní. Zároveň samozřejmě ta otázka je, jako co to bude ta internetová občanka, no? Jako do jaký míry ta autentifikace bude skutečně neochcatelná. Nevím, jako samozřejmě
mohli bychom se bavit o tom, no, jakože jestli máme vyloženě se bavit o nějaký centralizaci naší identifikace skrze, co já vím, e-identitu v rámci státu, nebo jestli má jít o skutečně prostě skutečnost, že ty poskytneš dostatečný množství osobních údajů té společnosti. To s sebou nese další problémy, protože za tady tím účelem by si mohl mít ještě přesnější data o konzumentovi, že jo. Takže my uděláme identitu, že o každém budeme vědět, kdo to je za účelem bezpečnosti. Takže teď máme vaši naprosto jasnou a nespochybitelnou fotografii, údaje, identifikační údaje, tady máme ještě navíc váš telefon. To neříkám, nemyslím ani s tím stylem, jako že by to byla nějaká super konspirace nebo tak něco, ale je to kurva dobře využitelný, že jo, z hlediska dat. Až zase obráceně, jako taková skepse na všech stranách tady v tom případě, to. Je to neuvěřitelný. Takže tam je několik věcí, no. Jedna věc je Elonovo pojetí svobody slova a cenzury a v důsledku jeho chápání niancí v moderování. Protože moderování je nutný na sociálních sítích, to je jako tam proces. Tam by neměla existovat diskuze, ale diskuze existuje. Hranice jsou vždycky se bavíme o tom, kde je ta hranice. Ne o tom, jestli hranice existuje, hranice tam je jasná. Ale, nebo jako hranice existuje a my se vždycky bavíme o tom, kde. Na problém je v tom, že samozřejmě teď se ozývají přesně ty lidi, který, taková ta klasika, člověk, který nejvíc zřve, že je cenzurován, má ty největší dosahy, že jo, tak ty se teď ozývají nejvíc, že ano, mnoho lidí z různých uskupení, řekněme, dostalo ban, nebo dočasnej, nebo dlouhodobej z různých důvodů, akorát oni ty důvody interpretují dost jednostranně. To se netýká samozřejmě jenom Twitteru, že jo, to máš to samý na Facebooku, na YouTube a tak dál, akorát Twitter, bych si troufl říct, že oproti Facebooku a Googleu, respektive YouTubeu, začal být v posledních letech trochu tvrdší. Začal trošku mít koule z pohledu společenské zodpovědnosti. Ostatně, jako jediný dal ban, permaban tomu, že jo, permaban Trumpovi, což byla velká diskuze o tom, jestli jo a ne. Zase bychom se o tom mohli bavit celý stream, což jako asi teďko nechceme. Spíš jde o to, že tam se prostě dlouhodobě neřešily z pohledu sociálních sítí ty věci, které vedly k těm krokům, spíš než jako, tam se vlastně řešil důsledek 6. ledna 2021 útoku na Kapitol. A mnohdy se to pojímalo tak, že za ten jeden tweet by měl dostat ban, přitom všichni, kdo tomu jako rozuměli, věděli, že nejde o jeden tweet, nejde o jeden Facebook post, čo, respektive jeho vyjádření skrze Facebook a tak. Jde o dlouhodobý porušování pravidel, který bylo tolerovaný třeba Facebookem, jakože dlouhodobý. Kdy hromada lidí uvnitř Facebooku říkala, do prdele, tady už jako fakt překročil lineu a je úplně jasný, jak tady porušuje tady ty pravidla. Načež vedení řeklo, že ne. Oni stručně řečeno. Já jí díky moc za 15 měsíců resabu. Díky ti. Jako jediný, že dal permaban Trumpovi, na kolika sociálních Trump byl? Na třech? V tom je, že... No, neznamená. Znamená to jako výzvu, ne? Pro ty ostatní sítě. A hlavně to beru jenom jako jeden příklad za všechny. Oni začali mnohem víc řešit a nejenom jako, že o tom veřejně mluvili, ale začali aplikovat takový ty kroky, který pak třeba adaptovali další sociální sítě. Twitter, že jo, přišel s tím, že jel ty označování těch potenciálně zavádějících příspěvků, že jo, s vysvětlivkama. Myslím, že Facebook byl po nich. S tím, že ale zase Facebook to nasadil v některých konkrétních případech rychlejší než Twitter, ale to už to bylo potom. Vyloženě tam bylo vidět jako směřování v tom, že Twitter jako chápe víc tu společenskou zodpovědnost a snaží se jak zhruba směřovat tím směrem, přestože měl spoustu svých problémů. A ta velká obava je, že tady to všechno by mohlo jít teď do kytek. Všechny tady ty snahy o ten, v podstatě o potlačení využití té sítě jako nástroje z informační války, že? Což teďkon zase je docela velký téma. Jsem fakt rád, že moje kamera nezvládá to světlo, takže já tady budu muset manuálně každou chvíli editovat světelnost. Jo? A bude to ještě keku, no, v podstatě. Takže tam je velký problém, říkám, jak bude realizovat svoje pojetí svobody slova lomeno cenzury Musk jako v reálích, jestli bude obnovovat účty, který dostali ban, jestli bude tolerovat mnohem větší množství bullshitu. Z jeho vlastního vyjádření on řekl, že věci, které jsou šedý, by měly tam zůstat. Mnoho lidí by ovšem řeklo, že to, co je šedý, ve skutečnosti ani náhodou šedý není. A právě ty šedý věci jsou nejlepší nástroj propagandy a dezinformací, čo? Černý věci občas fungujou jako dobře, ale není nic lepšího než ten neprůhledná šeď, kdy všichni vědí, že to je bullshit, ale ty jako vyhodnocovatel řekneš, no jo, ale je to takový mé a jako, no tak co, no, škodí to někomu? Ne. Není to pravda? Možná ne, ale je to jeho svoboda slova, prásk. A amplifikace píčovin jde through the roof. Sorry za ty anglizmy, ale
No. Dáme si předpověď, kdy uvidíme první promo Wakefielda na Twitteru. Oh. Co Wakefielda, to je? Počkej na znovu zrození QAnonu, hele. Podobných úžasných věcí. Je pravda, že ty jsou jako teďkon obskurní, ale ta QAnon jako vydržel v těch obskurních vlnách a promítnul se do jiných konspirací. Takže já si myslím, že by mohlo dojít nějaký renesanci tady toho, no. A nejhorší je upřímně sledovat ty vyjádření k tomu. Jako když jsem četl reakce Winklevossů, bratr Winklevossů na tady to téma, kdy v podstatě jsou nadšený, že Twitter konečně nebude pokračovat ve svých orwelliánských ambicích, tak si říkáš, ty vole, kámo, kdybyste byli zpátky na vejšce, tak tomu asi rozumím. Ale jako před založením Facebooku, ale tady to dneska říkat prostě naznačuje zásadní zkreslení toho celý té problematiky sociálních sítí a je to smutný, jestli něco. Je to, máte pocit, že se točíte v kruhu prostě, že se točíme v kruhu a říkáme si, ty vole, vyjadřování na sociální sítí má dopad. Co to tady říkáš v roce 2022 za kontroverzní prohlášení, Patriku? Tam si přece může říkat dokoliv, co chceš, jo? Come on, man. Řeknu takovou věc, strašně mi chybí starý dobrý Flat Earth, Savaři a kvantový mysticismus. A jako, myslíš ta doba, kdy by každá věc fungovala samostatně? A ne, když byly každá součástí jedný masivní superkonspirace, aniž by o sobě vzájemně věděli, který se vzájemně ještě prolínali? Plus, když algoritmus je vzájemně ještě mnohem víc doporučuje, z pohledu strojového učení a všeho, uděláš nákrok směrem Flat Earth a za dvě videa seš v QAnonu? Jo, jako, taky mi chybí doba, kdy to tak nebylo, no. A když měl prostě Flat Earth, bylo Flat Earth. Flat Earth. Prostě plochá země a bylo to, tyhle. Ten hrníček, ano. Z Europarlamentu. Na provokaci. Ten pocit, že Reddit je poslední velká sociální síť, která není řízená šileným radářem. A je pravda, no, naštěstí tam všechno funguje v pohodě, že jo? Tam se nešíří hovadiny. Ono, ve finále každá ta věc má svoje negativa, skoro jako kdyby lidi byli složitý a chovali, jako když dostali možnost, aby se občas chovali jak idioti, že jo? Ale rozebíráte maskovou autentizaci? Autentizace je taková, jako jedna z mnoha těch témat, no, člověče. No, takže tam říkám, otázka je, zveřejnění algoritmu, já tam vidím jako zásadně, jako já to vidím jako velice, jako problém. Uvidíme, jestli on to tak, jestli dojde k tomu skutečně, protože ten open source zní dobře na první pohled. Jakmile jdete pod povrch, tak mi to nepřijde jako rozumný řešení. To, co bych viděl jako rozumný řešení, by bylo to, k čemu by sahalo jako řada expertů, a sice prostě částečná, jak se tomu říká, transparentnost. To znamená, že měli by nějaký, něco jako má Facebook má oversight board, tak něco podobného by mohlo být na další sociální sítě, případně prostě určitým výzkumníkům zpřístupnit ten algoritmus, aby mohli se zkoumat. S tím, že si nemyslím, že je dobrý nápad dělat to kompletně open source, protože tím dáváte náboje těm, kteří ho už teďkon využívají a zneužívají respektive a budou ho zneužívat tisíce na sobě efektivnější. A budete, jak na to budete reagovat? No, masivně brutálnějším moderátorským systémem, že jo? V podstatě. Jako mohlo by to naopak víc tomu, že byste museli mnohem víc přitáhnout otěže na té síti. Takže, no. Nemyslím si, že to je úplně smart decision. No a pak tam záleží na tom, no. Pak tam strašně záleží na tom, jak dlouho a jakým způsobem si vlastně Musk představuje, že to bude živit. Protože pokud skutečně on udělá určitý rozhodnutí, který podle mýho názoru by vedly k určitý části odlevu inzerentů, možná i vlivem toho, možná i způsobem nějakého odporu vůči těm krokům, tak to znamená, že ta společnost by začala tratit zisky v tu chvíli, jelikož jemu o to evidentně nejde, tak to bude muset krmit. A otázka je, jak dlouho to bude chtít krmit a proč. To je asi ta nejlepší věc, že? Patrik hejtí open source, unsub unfollow. Jo. Tak by se to dalo říct, akorát, že já říkám, open source je samozřejmě super věc. Ale nemyslím si, že tady v tom případě je to, jako tady to absolutní řešení je dobrý nápad, no. Bootstrap, nejrozšířenější webový framework, se dá tomhle CSS JavaScript pro zrychlení tvorby webu. Co jenom zajímavé je, že ho založil Twitter a stále ho vyvíjí, i když je to zastoupeno více firm. Oh nice. Vidíš, já jsem o něm jenom slyšel upřímně, ale jakož já neprogramuji ani nekoduju, tak pro mě je to jako, že vím, že to existuje. Tak. No. Neskoumal jsem úplně nějaký detaily, no.
Takže tam je, říkám, no hele, zítra to video zvědá, protože v podstatě tady to bude nějak shrnutý, ještě trochu jako jinak, z jiného pohledu. Prostě bojím se toho open sourceování a jsem hrozně zvědavý na to nastavení těch mantinelů, protože víme, že mantinely jsou potřeba kvůli šíření bullshitu, no. Zvlášť jako člověk by očekával, že v poslední době to bude čím dál jako jasný, ale víc jasný, ale já jako upřímně, co prolejzám poslední dobou českou diskuzi, to je zrovna dneska, jo. Dneska jsem teda projížděl příspěvek jednoho, řekněme, známého, který se stal za poslední roky, kvůli covidu a poslední době, takovým hrdinou a influencerem antisystémové scény. A v podstatě vyloženě číst příspěvky jako komentáře pod jeho příspěvkama. Tam si myslíte, že je to jenom antisystém, že to je jenom vlastně, že ten, jak ten antisystém je krásný, jo, to je na tom krásný. Jak to nemá žádnou jako, je, jako to nejsou nutně dezinformace nebo konspirační teorie v žádném případě. Akorát nejvíc dneska vyloženě post, oni chtějí udělat nějakou akci, na Letný zase, za svobodu slova a mír. Samozřejmě. A zase tam říkal, že mu zabanoval YouTube kanál z nějakého důvodu. Samozřejmě předpokládám, že když se budu pídit, potom důvodu bude trochu jiný, než on říká, ale v pohodě. A top komentář pod tím vším byl, víte co, já vám to odcituju, já ho nebudu ukazovat, já nejsem hajzl ohledně jako nějakého jako prášení a stalkování a takhle, ale vy k tomu stejně, jako, on to je, stejně má ten svůj účet veřejný, takže počkat, ale já musím najít teďkon. Já si ho tady najdu a přečtu vám krásně, jestli jako nebude něco divného na tom top komentáři, jo. Čekám, on to smazal? Ne. The fuck? On to smazal? Ne, kamo. Ne, to nemůže, počkej, on to bude asi dva dny, on... A tady, cenzura YouTube samozřejmě. Tak mi pojď, kde to je? Tebo už se zase přeskládalo, protože algoritmus vyhodnocuje ty příspěvky různě. Kde je ten koment? Bejval top. Ty vole, ty komentáře jsou strašný. Čiže to já si to dám takhle před sebe. Ať na to vidím. OK, tak to, co bylo top komentář, tady buď není, anebo... A, tady je. Já ho nebudu číst celý. Ale jenom začátek, jo. Ne, není to Jirka Černohorský. Dobrý den, asi to vyzní blbě, ale není se čemu divit a bude hůř. Mnohem hůř. Protokoly sionistických mudrců a plány na ovládnutí a krádež nerostného přírodního bohatství ČR a SR jsou v plném proudu. Stejně jako Ukrajina, Kosovo, Libie, Syrie, Afghánistán. V čele našich obou dvou republik jsou ti sami zaprodanci a vlastizráci, odchovaní Aspen Institut, Soros, oddaní služebníci CIA, etc. Nemusím číst dál, že ne? A autor příspěvku s tím souhlasí. Se vším souhlasí. Takže, jo, jasně no, konspirační teorie Illuminati, to je nějaká okrajová záležitost, která vůbec nemá žádný průnik se současným děním a dezinformace se šířejí, no, Illuminati, koho to, já nevím, to nemůže mít na nic vliv, že jo, jenom to roky vytvářelo podhoubí, perfektní antisystémový podhoubí, ve kterém teďko narostou jako houby pod deštěm přesně tady ty píčoviny, které se transferují do reálného politického chování a do demonstrací a do občanského odporu, že jo. A masivně dobře se na to váže válečná propaganda válečního agresora. Ale je to v pohodě. Jsme v pohodě. Protokoly sionských mudrců je to správně, to ještě řekl špatně. Chápete, to je úroveň dnešní jako argumentace. Pokud neznáte protokoly sionských mudrců, jsou dávno vyvrácený padělek, který se objevil na přelomu 19. a 20. století a měl dokazovat základ židovo-bolševického spiknutí za účelem zničení různých států. Ať už to bylo bolševická, za bolševické revoluce nebo Německo potom a tak dál. S tím, že to bylo dokonce masivně využitý propagandou v Rusku, dokonce se jedná o plagiat částečně jednoho díla z konce 19. století. Je to totální bullshit, ale používá se doteď. Používá se to doteď jako jo, protokoly, to je ta... V podstatě spiknutí židů za účelem ovládnutí světa. No. Tak to je ta úroveň argumentace, o který se tady bavíme. Já nevím, co to je, protože mi vláda vymila mozek. Přesně, Lukáši, to je právě ono. Já to sice vím, ale to je samozřejmě dezinformace, protože... Proč já bych komukoliv měl věřit, jo? Sice nemám ty informace od vlády, ale... Od lidí, kteří se tady tomu věnují a analyzují konspirační teorie dlouhodobě, ale...
ty jsou taky podplacený určitě. Ty jsou taky určitě podplacený, ty jo. Jak do jedné věty dostat co nejvíc matroše, no. Ale víš co, Martine, kdyby to byl jako joke, jo, nebo kdybych... Tady to je věta, kterou bychom mohli... Jak bych to řekl? Mně připadá, že takhle bych strojmenoval konspirátora. Že kdyby ho toho chvíli člověka chtěl pomluvit, abych se cítil blbě, kdybych řekl, kdybych mu takováto slova vložil do úst. Akorát oni to fakt říkají. Oni to jako fakt používají. Jakože Sorosovina a iluminátství je legitimní argument pro podporu ruské propagandy. Nechme to střebat, jo? Jako víme to, ale nechme to střebat. Vávra byl pozvaný. Martin Vávru zval. Nechce. No nereagoval minimálně, co vím. A to už je docela dávno, ale. A upřímně, ty vole, vážně. Bude strašná diskuze, jestli k tomu někdy dojde. Přitom ty bychom se mohli úplně tak v pohodě bavit o hrách. Ano. Já myslím, že někde furt je ještě ten záznam, ne? Když jsme měli podcaster, kde já jsem byl místo Sterak. Jak Sterak nemohl ani Detain, tak jsem tam byl já, Vavra a Martin. Já toho moc nenakecal, já jsem byl tehdy nový v influencování a nebyl jsem moc průbojný v diskuzi, takže jsem nechal povídat. A jelikož Martin i Dan se rádi mluvěj, tak mluvili hlavně oni, ale to no. Jo, to jsme dva iluminátory, no. Akorát myslím, že mě neposlal do prdele. Já jsem se snažil párkrát asi rok, dva zpátky reagovat na pár jeho příspěvků, pak jsem to vzdal. Myslím, že už ani nesleduju. Nějak mi to za to nestálo, protože to bylo jak mlácení hlavou do zdi. Jsem se snažil jako vždycky nějak konstruktivně argumentovat, nebo jako prostě naznačit nějakou druhou stranu mince složitějších problémů. Mám pocit, že to nikam nevedlo, slušně řečeno. Bych ale musel dohledat. Proto je docela vtipné, že zatím každý vůdce Ruska od bolševické revoluce byl jeho nástupcem označen za zločince. To je dobrý, jo. Je to boží, no. Každopádně samozřejmě předpokládám, že každou chvíli se objeví nadšené komentáře i od naší americké konzervativní komentáře hltající influencerské skupiny. Tak uvidíme, jestli budou aspoň čím originální, předpokládám, že ne. No, je to zábava, no. Vtipný právě je, že já dodělávám tu diplomku, což za chvilku budeme taky dělat, něco tam, s něčím tam ještě pohnu, já už mám skoro hotovou. Včera jsem celý den dělal jenom zdroje. Včera jsem celý den kontroloval zdroje a rozhodně nemám všechny tyhle. Asi 25 stran má zkontrolovaný zdroje a teď potřebuji dalších asi, no celkově ta práce má asi 73 stran, ale 10 stran už jsou z toho zdroje teda. Potřebuješ tak další 25, tak doufám, že to udělám jako dneska zítra a musím dopsat dvě malé části. Vlastně tři, no. Jedna je fakt malá, to bych mohl stihnout ještě dneska. Pak tam potřebuji dořešit, co všechno si říct k historii algoritmu, že to mám jenom jeden odstavec a myslím si, že jsem tam chtěl shrnout ještě tak jako jeden, maximálně dva. A pak tam ta praktická část, tu jsem teď musel odložit, protože se mi posrala tabulka s datama a něco mi tam nesedí a hází mi to špatný data do Power BI. Takže tam mám najednou prostě jiný čísla. A musím to fixnout, ještě k tomu jsem se nedostal. Ne, já to odezdám třetího, ale... Je to v pohodě, teprv za týden mám deadline. S tím, že pojedu teďkon za pár dní do Olmouce, takže se když tak hodně lidi o víkendu v Olmouci. V sobotu teda, na AFO. Takže boží. Co takhle vidím lidi v okolí, prostě budou souhlasit se vším, ale přitom tomu ani nemusí věřit, protože zkrátka antisystém a je jedno, že tohle je zrovna blbost. S tím jsou všichni hajzlové a dělají z nás blbce v podstatě, no. Vyvrátíš jen blbosti, co tvrdí, oni souhlasí, ale druhý den sdílí stejnou kravinu a když to sedí, chcete názor, tak je automaticky jasný. Ano. Vlastně na hrobě to je i moje zkušenost, myslím, že zkušenost mnoha lidí. Že pokud máte ten, měl jsem je to antisystém názor, já jsem zkoušel tolikrát vysvětlovat i jako v rodině, že některé věci a další den to prostě jelo dál. Jako kdyby se nechumelilo, no. Prostě nedá se to vyřešit ze dne na den. Američtí konzervativci vzývají celá léta Reagana, ty dostal demokrata, který se reorganizuje jako prase. Je to špatně. Kolaborantů jedno z jaké jsou strany. Jo, ale to já bych ani nešel do tady tý jako... Jako v podstatě, no. Tam jako, já jako nemám nic proti tého konceptu konzervatismu. Jako není to můj koncept vidění světa. Ale když si myslím, že ten jejich absolutně polární pohled na svět taky jako není optimální. A to je můj pohled vyloženě. Mám spíš takový ten pohled, že tam jde o to, že určitý kanály těch amerických, nejen konzervativních, ale takových těch až silně pravicových, až moc pravicových
někdo by řekl až alt-right komentátorů, se prostě překládají snad do českého prostředí a pak tady papouškou lidi, kteří používají stejné termíny a myšlenky amerického prostředí na naše a je to bolest. Dolmáce za Fluffem, jako za Fluffem úplně nejedu, ale možná ho tam uvidím, hele, když bude mít čas. Nevím o tom, že má vydátor afterparty, upřímně. Na Slovensku máme obhajový titul veřejné, je to taky u vás? Vůbec netuším, hele. Vůbec nevím. Vím, že práci budu mít veřejně pak, dostupnou, ale nevím o těch obhajovách. Malarky, čau. Dobrý den, díky moc, Arnoj. Díky, Malarky. No tak to je tak stručně, já to nebudu dát takhle rozvádět, jenom právě tím, že se mě to téma baví a zajímá... Baví. A nevím, jestli to slovo, ale zajímá už docela dlouho a teďko je to vyloženě, zvlášť když teďko jsem konečně udělal tu diplomku, která je hodně zaměřená na algoritmy, tak člověk se koukal na to, že prostě existuje tuna materiálu a odborných prací, který zkoumají algoritmy z různých úhlů pohledu a dopady jejich fungování i na společnost, na funkce technologických firm a tak dál a tak dál. A prostě vidíte, že to je problém z mnoha různých důvodů, nejenom jako algoritmizace toho mediálního obsahu, ale zároveň to, co to znamená pro vlastně nejenom ty sociální sítě a jejich platformy, ale pro uživatele, pro zákonodárce a tak. A prostě je vidět, že to, že existuje ta odborná diskuze, neznamená, že se překládá do té populizační části. Že prostě z odborného pohledu toho napsáno hodně, málo z toho je dobře komunikovaný, třeba zadá v českém prostředí, v zahraničí ještě asi jo, ale v českém prostředí komunikovaný tak, abychom jako začali postupně jako se začít zahloubávat do té funkce těch sociálních sítí a jejich technologií. No. Takže prostě tady furt zůstává taková ta představa, že když algoritmus shodí nějaký příspěvek, že to je cenzura jako tím významem toho slova jako praktického zásahu za účelem zamlčení nějakého názoru, což je... úsměvný z celkovýho pohledu na tu věc, bohužel je to takový jednoduchý rovnítka, my jsme si tady udělali v tom prostředí. Ústní maturity třeba veřejné jsou, takže by řekl, že obhajoba měla mít taky. Ale je to možný, nevím o tom. Pozvat, jo. Ale zní to jako dobrý druh mučení, co Matýsi, jo. Vždy, když přijdu k nějaké diskuzi Left vs. Side, mi přijde, že konzervativci jsou prostě bad guys, třeba věci ohledně ochrany zaměstnanců, klimatická změna a tak dále. No ale to není o bad guy. A když už jsme zaběhli do tady té části diskuze, tak hodně stručně řečeno, z mýho pohledu, z principu i významu toho slova, konzervatismus není progresivní. A pár lidí je, protože dát na to jeden štempl je samozřejmě blbost, protože lidi jsou složitý nečekaně. Ale kdybychom to měli vzít základním konceptu toho slova, tak v podstatě, co dělá věda? Můžeme jako shrnout, že podstatou vědy je zpochybňovat věci a na základě transparentního procesu dospět k poznání reality, který nemusí nutně korespondovat s předchozím stavem věcí. Naopak, věda posouvá vývoj věcí poznáváním nových reálí. To je opak procesu konzervatismu. Hodně, hodně obecně řečeno. To znamená, že proto mnohdy lpění na předchozích hodnotách nemusí být postavený a často není postavený na jejich objektivně správném fungování, ale na tom, že ty hodnoty jsou správné, protože byly dřív. Zatímco takovýto odstupový objektivní pozorování světa nebo nějaký progresivní znamená hele, nové informace, nová zjištění, co kdybychom změnili světonázor nebo chod věcí. Že dřívější věci, to, že tak věci byly, neznamená autenticky, že byly správně. To jsou takový ty dva základní pohledy na světonázor, který mají různé niance, různě se líšejí podle toho, jak moc někdo chce dělat tu danou ideologii, že jo, řekněme, provozovat. A prostě problém je v tom, že když pak máte lidi, když prostě argumentace, proto jako je obtížný najít pro mě uspokojivou argumentaci mnohdy na straně některých konzervativních komentátorů, třeba jak sociální sítě, protože oni opakují hrozně povrchní argumenty. Řekněme, že mnohdy ty argumenty jsou založeny na strašně povrchní problematice a řeší se proto, že tady ta věc je takhle a to je ono. A přesto nejde vlak v podstatě. A my jsme zaseklí furt na té jedné věci a máme se vrátit furt do něčeho a už neuvažujeme nad důsledkama třeba. Takže proto jako mnohdy vypadá jako bad guys, jako já nevím, někdo je bude považovat za bad guys z jiných důvodů třeba než já, jo. Ale prostě jde o to, že když pak máš prostě nějaký right pohled na to, že absolutní svoboda slova, ují. A řekneš, ale to
To přece nemůžete myslet vážně, že ne? Jakože víte, že absolutní svoboda slova je nemožná. Respektive jako má obrovský množství jako negativních implikací. Jo, to je jedno, prostě svoboda slova je nad čím. Aha. A jako v podstatě kolem toho se točíte. A pak když začnete jako procházet dál a dál, tak zjistíte, no, ale takže shodneme se třeba na tom, že musí existovat nějaký hranice. A kdo bude vymezovat ty hranice? Jaký budou ty hranice? Že? A to už je nějaký, to je cenzura. No. Aha, OK. Dobrý, no. Lidi prostě neradí změnu, bojí se, co z toho bude. No v podstatě, no, tak samozřejmě. Změna znamená nejistotu, nejistota není příjemná, ne? Kognitivní disonance, v podstatě. Já vlastně doufám, že je jasný, že se nesnažím generalizovat, jenom prostě je to častý úkaz v těch diskuzích na tady ty témata, no. Což zase, máte i takový, napříč stranama, máte občas shodu třeba. I na tady těch věcech, to neznamená, že prostě konzervativní poslanec nebo republikán bude vždycky proti demokratovi. Ne, není to pravda. Myslím si, že dobrý příklad jsou ty komise, které se snaží řešit dopady, že jo, Facebooku za poslední roky. Od Cambridge Analytica přes skrze Russian Interference ve volbách po hromadu dalších věcí, prostě zneužívání své pozice na trhu a volbování zákazníků a tak dále a tak dále. Prostě když šel Zuckerberg na kobereček, tak tam byla docela jako spolupráce mezistranická mezi tím. Takže rozhodně tam je vidět, že jako lidi prostě jsou sice možná hodnotově na různých stranách ideového spektra, teda na různých, na dvou, protože Američani mají dvě. Ale jsou jako schopní chápat nuance. No. Pokud ta změna není to, co na něco, co dřív fungovalo, či? No jo, no tak pak je ale otázka, mnohdy se ale právě na té druhé straně mytologizuje, že to dřív fungovalo, jo? To máš takový to Make America Great Again, čo? Kdy ty vytvoříš Ameriku v alternativní historii nebo v neopakovatelných podmínkách a to je minulost, na kterou odkazuješ. Bylo bys to přirovnat k pojetí Sparty skrze Spartan Race nebo třístovku, že? Jako, to, že řekneš, že tak to nebylo, neznamená, že přepisuješ historii, ale že poukazuješ na fakt, že to je brutálně mytologizovaná historie, která se nestala z mnoha různých důvodů, že? No nic, to jsme zaběhli asi daleko. Ale jenom tak jako, proč ne ve finále, že? Na Kovičíně, co bych tam mohl říct? Co bys chtěl slyšet? Protože nevím, co bych tam řekl. Mají ho, no. Měli zero tolerance policy, mají horší vakcíny, dlouhodobě používali inaktivovaný, mají mnohem míň vystavenou populaci tomu dlouhodobě, dává smysl, aby to tam bylo, no. Make Greece great again. Okay, again, no. Že jo, já si myslím, no. Mohli bychom jako lípat do historie z pohledu, co já vím, Sacred Band of Thieves a podobný, jak je to česky. To nejsou stříbrný štít, to měl Alexander. Ale ta letní armáda Tebanů, který dali na držku i Spartanům. Správný konzervativec změny přijímá, ale pomalu s odstupem a evolučním způsobem a nesnáší revoluce a okamžité změny na základě společenských nálad a nových objevů, které neměly čas být reflektované pořádně zváženy. Absolutní konzervace je vlastně intelektuální sebevražda. To je dobře formulovaný. No problém je ten, že pokud by si i když si chtěl vytvořit vlastně ten, který má do jistý, jako má význam, že jo? Dát si odstup a nepodlíhat jenom aktuálním změnám nálad, to je perfektně legitimní. Problém je ten, že v dnešním světě nemůžeš čekat dlouho na některé věci. A že akorát potřebuješ zintenzivnit svoje snahy na mitikování problémů, řekněme. Což je to, co právě mnoho lidí není schopno dělat. Což mimochodem není ani mnoho těch na té, nazveme to, liberálnější straně spektra. Když to je, já nemám rád tady to duální rozlišení, protože mám pocit, že to je úplně stupidní, ale... Ale a jo, to bylo dobře formulovaný, no, v podstatě. A jako existuje dost lidí, co se budeme povídat i v České republice, který vlastně se tváří jako určitá forma progresivních konzervativců, přičemž ale mnoho jejich obhájení těch konzervativních hodnot vychází z nějaký právě mytologizovaný verze těch hodnot. Což já bych v České republice poukázal třeba na Trikloru, která mi přijde absolutně fascinující, jak vždycky připadala v jejich představě věcí. Ale, třeba klima, no. Už teď je pozdě. No. Klima je hezký příklad, no. A bohužel je to hezký příklad mnoha různých věcí, no. Třeba velice efektivního lobbingu a šíření dezinformací. A spiknutí. Viz ExxonMobil a odhalení dokumenty jeho vnitřního výzkumu, že vědí, že způsobují globální změnu klimatu, ale potřebovali to utajit, protože business, že jo. Ale... Ach jo. A pak se hází lobbying jenom na tutut, jo. Jenom na jednu stranu, no. Což zase, jo, to je...
Je to prostě ta, my jsme prostě zvyklí zjednodušovat, jsme zvyklí polarizovat a v tu chvíli, pokud nejseš tenhle, tak seš tenhle. Absolutista, že jo. Takže pokud ty teda říkáš, že globální změna klimatu je, tak to zároveň znamená, že ty vole chceš zakázat auta a že chceš, co já vím, ty jo. Drahý solární panely a co já vím, ještě nějakou blbost tomu přihodit. Přičemž jako lidi, který jako je zjevný, že vždycky půjdeš a budeš jako rozebírat ty věci do detailů, budeš jako tam dělat různý niance, kde, co, jak nasadit, jakou infrastrukturu vybudovat, jak vymyslet nějaký přechod, aby to bylo ekonomicky unesitelný. Ne, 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 buď seš to nebo to, že jo. To je snazší, zvlášť pro Twitterovou diskuzi, že jo, kde je málo místa. Ani konzervativci už nejsou, co bývali. Konzervativci je v podstatě progresivec, kterému jen docházejí věci pomaly. Zajímavý. A myslíš, že docházejí, jo? Ano. Asi záleží. Tak já jsem byl taky do jistý míry konzerva svýho času. Akorát pak jsem začal být ochotnej, no. Ochotnej jsem byl spochybňovat svoje absolutistický postoje na některý témata. Přičemž přesně jako došlo k tomu, počkat, tady to vlastně nemusí být daná věc, že jo? To je možná můj názor na základě nějakého třeba jako výchovy, který se mi dostalo. Ha. Možná vlastně na tom zase tolik nezáleží, ale na jiném problému třeba zase záleží. Skoro jako kdybych to musel jako rozebírat, ty. On taky antivaxer rovná se produsák, a to už vůbec nechápu. Ale ne vždycky, světlonositele, ale často. To je to, co jsme tady před chvílí řešili, no, jako, nebo před chvílí, asi před půl hodinu už. V podstatě bohužel ten přesun z jednoho do druhého byl způsobený tím, že underlying, jako teda ten, to podhoubí pod tím je prostě antisystém, vykultivovaný bullshitem a konspiračníma teoriema. V tu chvíli, pokud jsou to konspirační teorie o chemtrails, nebo o covidu, anebo o Rusku a Ukrajině, naskočíš na ten vlak. Je to stejný mindset, že? Který je mnohdy kultivovaný cíleně, což je další věc. Byl takový hezký, tak nevím, co to bylo za... Tak když jsem byl v Berouně, myslím, tak jsem měl tu přednášku o konspiračních teoriích, to bylo fajn. A tam jsem právě, já jsem ani do ní nezahrnul, protože já se snažím to jako nepřepalovat. Já se snažím ty přednášky jako oddělovat, takže mám informační válku samostatnou, konspirační teorie mám jako samostatný, mediální gramotnost, respektive funkci médií a takovýhle věci mám samostatně. A občas to různě prolnu, ale aby to prostě nebylo overload, že jo. Takže bylo krásný vidět, když jsem řekl, jako když jsem se dostal k tomu jako konceptu, jak se dají využívat konspirační teorie, jak fungují historicky i současně, jak vytváří to podhoubí. A že vlastně to všechno souvisí prostě ještě navíc nám přehodil algoritmy, že jo. A že to všechno se dá využít. Všechny ty znalosti, co máme o konspiračních teoriích a přemýšlení člověka nad nima, se dá weaponizovat v podstatě. To je takový téma navíc. Takže bylo krásný jako už jenom sdělit a uvedl jsem nějaký příklad, myslím, že s tím Talibanem a Afghánistánem. A bylo vidět, že jako pro spoustu lidí je to fakt jako wait, what? Co? Jak jakože můžeš víc válku s mobilním telefonem? A jako jo, no. Jako můžeš, no. Ne, to je o přeháníš. Ne? Ne, nepřeháním, fakt jako ne. Ale je to, si není to dost dlouho komunikovaný, no. Co na to říct? Lidi, co brali dezinformace o covidu, teď berou ze stejných zdrojů informace o válce, no. V podstatě, no. V podstatě. Třeba kalhoty na ženách už vadí málo kterému konzervativci, ačkoliv před 100 lety byli přesvědčeni o naprosté dekadenci a rozpadu společnosti. Ano, v podstatě, dneska to máme na jiných frontách, jo. Dneska nemáme kalhoty, dneska máme neexistující wage gap, prostě vyrovnávání těch, jak to říct, genderová rovnost tady v těch věcech a tak dál, případně určitá liberálnost tady v tom a tak dál, že jo. Dneska bychom to mohli, ale jako bohužel mnoho těch, vezměme si Gamergate, jako. Jestli je něco důkazem toho, že v podstatě určitý mindset toho, že prostě co se budeme povídat, prostě chlapi byli kreténi z pozice moci poslední stovky let a ještě nedávno si jim to dost procházelo, si má svoje důsledky a dopady a nezměníme to jen tak rychle, že jo. Jako skutečnost, že jste měli, já nevím, ještě prostě v nějakých 90. letech, nevím jak to bylo u nás, ale určitě v Británii, pokud prostě v rodině jeden znásilnil druhýho nebo partner partnerku, tak se to nepočítá jako znásilnění. No tak jako věci, na kterými byste dneska zamhořili oči, nejsou tak dávno, co vůbec začaly být přijatelný pro diskuzi. Dneska nejsou kalhoty na ženách, no make-up na mužích v podstatě, no. Což je jedna z těch věcí. Můj názor třeba byl takový, byl, že jako do prdele už jako chlap s rtěnkou, jsme měli diskuzi s Martinem kdysi dávno. A jako ta pointa právě je, co je ten dopad v podstatě, no. Jako musíte uvažovat, začít vůbec chtít uvažovat nad tím, OK, v čem spočívá tvá nechuť k tomu. S tím, že OK, řekněme, že tam je nechuť a nechuť tam zůstane, ale co to vlastně jako znamená, že no. Co je ten problém? Vnímám to jako symbol nějakého hlubšího problému a je to skutečně symbolem hlubšího problému?
A nebo je to spíš varianta, která ve skutečnosti vlastně není vůbec důležitá, jenom existuje. Ano. Stačí si zahrát CS a říct, že jsi žena. No. A já si myslím, že Gamergate byl krásný příklad tady do jistým míry, ta hluboká problematika přetrvává. A za to můžeme poděkovat mimo jiné čemu. Oh, děkujeme Reddite a 8chane a 4chane a 8bookbook, nebo jak se jmenuje ta hovadina po tom, co přišla. A všem tady těm úžasným netoxickým platformám, kde anonymně můžete říkat, co chcete a můžete vlesrát lidi, chovat se jak totální idiot, bez jakýkoliv důsledků. Jo, to je super, to se ukázalo, že je vždycky skvělý, no. Protože lidi jsou fajn tady v tom smyslu, když neexistují důsledky na jejich jednání, jo. Nebo ať tam je ta nechuť, ale hej, to je věc, tak nějak v podstatě. Dostáváme se k tomu, že svoboda by měla být poměrně široká. A pokud svoboda tebe neomezuje svobodu někoho jiného, pak okej, no, tak si dej rtěnku, no. Cool, no. Mně se to líbit nebude. Pokud prostě si chlap dá rtěnku a namaluje si nechty, je to furt přijde divný. Ale okej, jakože nebudu kvůli tomu pálit mosty, nebo nebudu kvůli tomu chodit na demonstrace. Jakože to fakt jako ve finále. No, jak se to udělat, no jo, je to divný prostě, ale okej. Může si nikdy své tváře nezdobily. Ne, vůbec. Zhruba vždycky? Oh wait, Egypt. Aha. Přesně, oh wait, tyjo. Majové, Maurové v Austrálii, tyjo. Jo, vlastně, Indiáni, oh shit, teda vlastně dobrodí obyvatelé. Jo. No jo, no. Jo, vlastně Vikingové měli docela rádi šperky, co? Taky. Skoro jako kdyby. Ach jo. A to máte už takový ty věci, které my jsme mnohdy jako absorbovali, že jo, takový ty, já nevím, co je taková takový ten jednoduchý příklad? Barvy, že jo. Chlapeček bude mít modrou a holčička bude mít růžovou. A, oh, okej, okay, dobrý. Kdybyste to brali v nějakém lehkém novověku, tak prostě, jak jako, to chlapeček bude mít samozřejmě růžovou, že jo. Jako, jsi nějaká holka, bys měl modrou? A je to proto jednoduchý důvod. Mimochodem to se dozvíte na každém druhém zámku, kde mají původní výzdobu. Chlapecký oblečení a pokoje růžová, holčičí modrá. Důvod je prostý. Růžová je barva krve, červená, odlehčená červená, že jo. Takže jako jsi chlap, kurňa, ne? Tak budeš mít barvu krve snad na sobě. Zatímco modrá, to jsou obláčky, takže ty buzno bys chtěl mít na sobě modrou, jo. Pojďme to otočit občas, je to dobrý pro diskuzi, jako. Počkat, takže vy dáváte svýmu chlapečkovi modrý věci? To jste jako genderově normativní tady tím způsobem? Si děláte srandu, ne? To bude nějaká, vás toho vyrostovalá buzna. To zmatení najednou bych chtěl hrozně vidět. Ach jo, a to bychom mohli jít dál, že jo, tyjo. Kalhoty a sukně. Kalhoty, samozřejmě, že bude mít ženská. Samozřejmě, že budeš mít ženská jako kalhoty, protože spodek jako potřebuješ mít zakrytý, zatímco u chlapa potřebuju větrat koule, že? Jako reálně. Ty nechceš mít jako uskříplý spodek, není to komfortní, je to nezdravý, že logicky jako chlap budeš mít válečnou suknici a ženská bude mít něco jako kalhoty, záleží na použití a tak dále, záleží na kultuře, ale jako zase. A mohli bychom pokračovat, že? Ach jo, ty vole. Proč tu krech odlehčovali do růžova? No, proč to byly malé děcka, ne? Zase jako... snažili jsme se být trochu civilizovaný, jo. A přesně, jak tady říká, se slipama vyjdem, že já jsem svýho času nošel slipy. Už nosím trenky docela dlouho, ale... Prostě je to... Ej, to ono, co? Ta volnost je docela příjemná. A představa, že tam jako nemáš nic pod tím, až to krásně větráš, jo. Nevím. Bude to nějaký důvod, hele. Že nemá sukni na rychlý přístup? No počkat, to znamená, že chlap nemůže mít sukni na rychlý přístup, nebo? The fuck? Mám tři holky, vyrostly v růžové, budou z nich krvační svině. Právě. To jste dopustil ty, ale. Smula. Představ si, že by byl Tutanchamon zmalovaný jak kurva. Oh wait, viď? Jeden z argumentů mýho učitele proti homosexualitě byl, že například ve starověkém Římě byla homosexualita celkem rozšířená a kvůli tomu zanikl. Oh, jo, to jsem slyšel. Oh boy. Ano, ano. A který měl na mysli? Těch 400, 500 let republiky a
Počkat, ne. Bylo 300, 200 let království, 400 let republiky a 400 let císařství, co z toho zaniklo tak rychle kvůli homosexualitě teda. Jo, anebo vlastně nejlepší je, že Řím a Řecko jsou takový ty plné, jako na jednu stranu stejnýma lidma braný jako ty pilíře kultury, filozofie, umění, vědy, všeho, prostě válečnictví, ale na druhou stranu zanikly, protože byly teplý. OK. Cool. Jasně, protože homosexuálové říši politicky, vojensky, ekonomicky, jo. Rozhodně. Říkám, Secret Band of Thieves, no, to bylo hrozný. 300 elitních bojovníků, kteří bojovali v párech, homosexuální v podstatě. Proč nejenom, že to byli elitní bojovníci, ale zároveň, když měli páry, tak měli větší motivaci bojovat spolu a chránit svý bratry, že jo? Bratry v úvozovkách, ve zbrani. Říkám, jedna z nejvíc badass warrior jednotek starověkýho Řecka, tyjo. Co to bylo za bitvu, kde rozkopali družku Spartianům, to už se to nepamatuju, ale... Tyhle, to už je moc detailní, to už se nevybavím teďko, no, ale je to zábavný, ty historie, no, když do toho člověk začíná vypat. Ilumináti jsou podle této logiky homosexuálové, ovládají jenčí svět, no, hele, jak se tomu říkalo? Ta hypotéza obrovského spiknutí homosexuálů, to je tak otázka asi, kdy to bylo. To bylo přetvrzení z těch bývalých čarodějnických strachů a komunistických strachů. To bylo tak 50. leta, kdy to bylo. Great, jak jsem říkal tady těm konspiracím, počkej, já to najdu ve svém Obsidianu. A to mám určitě někde poznamenaný. Zjistím hned, hele. Gay, blablabla. Ne. Jo, Homosexual International se tomu říkal. To je konspirace z 50. a 20. století o globální propojení sítě homosexuálů. A začalo to jako vtip v reakci na Red Scare, na strach z komunistů a stal se z toho jako alt-right, to v podstatě uneslo jako nevtip, no. Takže Homosexual International je legitimní konspirační teorie, by the way. A dost funguje dodnes v určitý podobě, no. To je to. Hold my stepbrother Spartan, I'm stuck. V podstatě, no. Jeden spousta lidí věří, že je homosexualita nemoc, a jako jo, no. Nám to tož prohlašoval jeden z českých politiků o nějakém našem ministerstvu, ne? Fakt? To ani nevím. Je to možný. Mnohem horší jsou heterosexuální armády, tam se chovají muži často neracionálně, když je žena v ohrožení. No to jo, co v ohrožení, ale v obráceně, jako. V podstatě vím to takhle, jo. Řekněme, že tvoje armáda dobude město po dlouhém obléhání a to byl mnohdy moment pro vojevůdce, aby nechal trochu vypustit páru svoje vojáky. Což bohužel znamenalo rabování, pálení, ničení a znásilňování. A v podstatě chlapi často bránili to město, že jo. To znamená, že ty chlapi si povraždil, kdo tam zůstal, ženy a děti, že jo. Co udělá homosexuální armáda? Trochu to tam zapálí, pobere cenosti a civilista nechá odejít. OK, ty asi povraždí, pravda, shit. A jenom jako říkám, že určitý aspekt té věci by se nemusel dít, kdyby bylo víc homosexuálních armád. Just saying. Dneska už víme jistě, že globální propaganda sítě homosexuál existuje, jmenuje se Grindr. OK, dobře. OK. Ale to jsou sítě trochu jiného typu, ano. Prank on Ron, Conspiration. No v podstatě, a to bylo několik příkladů takhle, ale... To je takový... Zásadní chlapci? Ale chlapci asi, ale chlapy byli mrtví, říkám, když dobiješ to město, tak jako mnoho jako lidí u toho bude zabitých. Je pravda, že by si je mohli to, no, mohli by si je brát jako zajatce a pak s nima dělat ty věci, to je asi tak. Proč by se tam měla změnit jejich touhu znásilně a povybět? No říkám, protože chlapy byli mrtví a zůstaly by ženy a děti. A jak jsi homosexuál, tak asi není to úplně jako vončo. OK, možná budeš tak frustrovaný, že to překousneš, ale jo, samozřejmě to myslím někdo s nadhledem, jo, pro boha. Jestli něco nesnáším, tak to je znásilňování jakýkoliv typu. Ale jako realisticky, prostě dělo se to bohužel často u armád, který jako nejenom, záleželo, co se s tím městem chtěli udělat, no. A mnohdy to bylo právě proto, když bylo dlouhý oblíhání, tak to bylo něco velice nepříjemného pro ty vojáky. Případně pokud prostě potřeboval ten vojevůdce udělat trošku, jako buď poslat message ostatním z toho národa třeba, nebo
prostě chtěl to město dostat do základu, zničit a tak dál, tak byly prostě důvody pro nějakou organizovanou tu, no. A co homosexuální vojákyně? Aha, no počkej, ale tak bavíme se o starověku. No, zas tak jako vojákyně nebylo? Jakože našli bychom příklady, ale jo, generálně úplně, jako obecně moc ne. Možná, vidíte, že to vončo překročili už tím samotným zásadním. No tak samozřejmě, byl jsme na hrbě, samozřejmě. Prodáš životodroctví, no přesně, no. Jako, to, jo, to by neznamenalo, že by je nechali lít, jo, to je zas... Buď by je pozabíjeli, nebo jestli je vzali jako sami otroky, nebo by je prodali životodroctví, ano. Vysoce pravděpodobně. Bohužel tak to v těch úžasných minulých dobách bývalo, že? Čísla pro nás muže jsou dost špatná. To by se dovolil usuzovat, dobojoval v minulosti. Jeden dokument v TV vyprávěl o jistě Elvin. Ano. 300 vzestup říše mělo Vojandu. A dvojka měla tu Artemis, ne? Nebo jak se jmenuje, Artemidia? Nevím. Jako velitelku nějakých těch perských jednotek, ne? Jediná Vojanda, o který vím teda upřímně. Ze všech těch mužů, vojáků, co tam bojovali. Což zase neznamená, že nebyli, jenom jich bylo podstatně míň. Jakože hodně, hodně podstatně míň. No dvojka, samozřejmě. Tak jednička neměla žádnou, že jo? Jednička měla královnu. Pokud vím. Královnu a pak tam byly ženský maximálně v harému Xerxa, ale tam žádný ženský neměli. A dvojka měla tu Artemis, Evu Green a zase královnu teda přijala s loďstvem, ne? Ona vlastně bojovala s tím loďstvem, ne? Jinak tam podle mě nikdo nebyl. Takže královna, která se taky chopila meče na zrádce. A pravda. Jo, bavíme se o prostě bojových formacích, falangách a tak. Jaký byly vůbec pro ženu vstoupit do armády za starověku, například Řím? No, nope. Pokud vím, tak ne. Nevím o tom, že by to bylo povolení do legie a takhle. Možná pomocný sbory, ale je docela problematický, ne? Trochu. Nevím o tom, že by existovaly legionářky třeba. Jako já neznám detailně římskou historii, možná jsou nějaký jako slavný příklady, ale jako pokud vím, tak ne, no. Jako ženský mohli chodit s vojákama, mohli být součástí dřív třeba nějakého toho trénu, potom taková ta potom jako prostě jakože s nima mohli být, ale rozhodně ne jako vojačky podle mě. Viděl bych to nějaký podpůrný práce a tak. Což nevím, jak to bylo s těma Mariovými reformama, to potom co ty vojáci si dělali spoustu věcí sami. Dělali zákopy, no to si dělali pak vojáci sami právě. Že nebyli součástí armády, nosili vodu a podobné věci, women stuff. No, jo, ale nebojovali, ne? To je ta pointa. Profil sáskařů, ano, já jsem to před chvílí říkal. Ve starověkém Řecku to byla třeba ta Secret Band of Thebes. Já už si musím najít, tak to je česky. Sacred Band of Thieves. Svatý oddíl vlastně, to bych říkal svatý oddíl, no. Hieroslochos. 150 párů mužů, no, kteří spolu žili ve stejnopohlavních svazcích, přesně tak. Fucking badass boys, ty jo. No jo, no. A nebyly ještě pak ty zlatý... Ne. Já nechci plíst tu historii, radši, jak to nebudu ani říkat. Sparta, tam byly taky vojandy? Já nevím, byly? Jakže vím, že trénovali a tak. A že měli jako silnou pozici ve společenském životě a politickým, ale... Vojandy? Nevím, to bych se musel podívat. Řekne armádě celou 69. teplou brigádu. Jako pravdou je, že by to mohlo fungovat podobně, jako když třeba bylo, když bylo ponižující, když třeba měli, že jo, když měli v Sovětském svazu za druhé světové války, když měli ty, že jo, jednotky složený z žen, ať už ty pilotky, anebo ty ostřelovací komanda tak, tak to mělo takovej ten propagandistický feel, že jo, že to bylo jako hrozně
prostě hele, ženská tě zabila, že jo. A že mnohem horší to bylo, když ženský u Kurdu bojovali proti ISIS, že jo. Že to používali propagandisticky jako, vlastně, když ona zabila chlapa, tak to bylo pro ně to největší ponížení. Že do jistý míry by to mohlo propagandisticky fungovat i v tomhle. U nějakých autoritativnějších států, který vnímají homosexualitu jako nemoc a hrůzu civilizace a jako zlotřilý rozpad západu, tak představa toho, že jim nakopali prdel oddíl homosexuálů by mohla být docela zábavná, no. To by bylo, ty vole. Jako, představte si tu zprávu, jo. Jakkoliv válka vážná je, občas je potřeba trochu jako rozvolnit. Představte si tu zprávu, jak prostě Reuters reportuje vojenské úspěchy 69. teplé brigády s technologickou podporou 12. agrikulturního pluku. A ta mimifikovatelnost takovýhle skutečnosti by byla absolutně dokonalá. Ach jo. Petriku, nevíš o nějakých římských zmínkách, o lidech žijících na území dnešní Čer, nebo jakákoli zmínka na našem území? Pff, tak byla, ne? Ježiši. Ale tady byly tábory, že jo? Měli vojenský tábory toho Trenčína, nebo kde to bylo. A ty nevím, jestli až jižní Morava, teď si nejsem jistý, ale rozhodně víme, že tam byly tábory. A ohledně naší lokality, hele, to teďkon jsem mě docela dostal. Jakože já tady mám na ty nějaký knížky, musel bych se podívat. Možná z pohledu nějakých jeho zmínek o Germánech a tak, a o Bohemia. Určitě by se našli, ale teďkon z hlavy to nedám, čoče, to radši ne. Homosexuální traktorista je jasná na mezi z ruské armády, ano. Kabla by to vám byla prdel. Vezmou si na ruku duhovou pásku a mají to, jo, no. Takže čekám na ukrajinskou homosexuální divizi, která osvobodí Mariupol. Patryku, nevíš o nějakých... A víte, co by bylo nejlepší? Že by to strašně sralo i Azov, pravděpodobně. Jako prostě Azov doesn't approve. Nicméně jsme na stejné straně, tak okej, ty vole. To by krásně ukázalo ty niance toho celého konfliktu, jako. Tady se nám to zvrhlo. Zvrhlo, no. Hele, proč ne? Ve finále člověk si potřebuje trošku, ty občas oddechnout. A to za chvíli zase řešit ty zdroje podělaný do té úžasné diplomky, takže. Když tak, no. Okej. Jo, to už jsem si zaškrt tady tu Brnoc. A ještě mi tady počítá, tady musím ještě zaškrtnout. Tady dneska to nějak jede. Okej. Festival Rožnov pod Radhoštěm. V červenci. O, konspirace chtějí v Rožnově. Kde je vlastně Rožnov? Počkat, Radhošť. Jde pak jsi. No je to náhodou tam úplně na hranicích vpravo? No to je, je to. Je to pěkně to, je to pěkně na hranicích. No kousek ve Zlíně, ne? Čkej. Jo, u Zlína něco takového, ne? Jasný, Valašsko. OK, ne, vyloženě přišel mail před chvílí. Tak to se, máme tady nějaké Valachy? Jak jako jde Rožnov, tyjo. Co chceš od Pražáka, tyjo. Přesně, expedice Idixep. A jako sorry, ale když se podíváš na mapu. OK, na hranicích to není, ale je to blízko hranic, to mi jako nevymluvíš. Se kouknu na měřítko, hele, 15 kráků od hranic, to považuji za blízko. Ani ne, možná. Tož to se přijdu podívat, a dva zufrgály. No tak dobrý. No a takže to máme, takže to, tak to vidíte, to se musím taky zaškrtnout, takže to máme Rožnov, potenciálně. Ale ještě tady byla jedna věc, Jo. Jo, ale to není na místě, to je firma. OK. Kolíkové. No dobrý. Tyjo. Ahoj, Lidinko. V jakém oboru se vůbec specializuješ? Tyjo, média. Já tomu říkám expert bullshit detektor, ale v podstatě média, dezinformace, konspirační teorie. To je moje oblast. Pak takový jako popularizace vědy. Soft,
jako napříč. A to je to hlavní v podstatě. Když tak, hele, jestli to, jestli seš tady profi nově, tak dole jsou linky na různé věci, kde je moje jako hlavní práce, je tam YouTube kanál, kde mám ty dlouhý rozbory konspiračních teorií. Nějaký věci mám i na webu, jsou tam zdroje k tomu všemu. A tady ty témata dělám i přednášky, no. Poslední dobou teda informační válku, protože je poptávka a je důležitý už teda na to konečně upozornit. A vtipný je, že vtipný to není teda. Ale že já 2 roky přemýšlím, jak udělat sérii o informační válce a pak přijde válka a najednou existuje přednáška. Takový smutný, že to, co sám kritizuju na tom, že některé věci se nechají dojít až do konce, tak neříkám, že by to mělo nějaký super úžasný efekt, kdybych tu sérii videí udělal už dávno. Ale možná aspoň malej pro někoho by to mít mohlo. No. Když o sobě tak tvrdí, že jsi odborník na konspirační teorie, proč ještě žádnou nevytvořil? Za A to netvrdím a za B právě proto. Protože vím, že vytvořit konspirační teorie může být dobrý joke a je to ta nejhorší věc, co můžeš udělat. Tě. Akorát si nasedeš do vlastního hnízda. V podstatě. Protože kdybys to perfektně zdokumentoval, jak jsi vytvořil, tak ve finále si to bude žít vlastním životem a už se to xkrát stalo a nikomu to neto. Nerozmluvíš ve finále. Už tě na tajňocha poslouchám tak půl hodinky, možná déle, a přesvědčil mě dát to follow. OK, díky Lidinko, díky za follow. Pokud mě dodá follow, protože tu půl hodinu poslouchal ty čunačinky, tak respekt. Jako pravda je, že často se snažíme být takový neexplicitní na našich streamech, no. A možná to je ten problém, co? Co Iluminátore, co jsme se poučili Iluminátore prostě v posledních dnech? Že dlouhodobé a trpělivé vysvětlování faktu má největší dopad, že jo? Není to vůbec tím, že mi pošleš zprávu, kterou já hodím na Twitter jako rant virální a na základě toho to najednou má nějaký dopad, co? Co jsme se z toho poučili? To je hrozný, tyvo. To je fakt hrozný. A nejhorší je, že já jsem si přesně říkal, jo, když jsi mi to poslal, jsi říkal, že to je kravina, to je hrozný, ale jako... Říkám si, já to nemůžu nechat bejt, prostě to je tak stupidní. Že to aspoň jako vyhodím na ten Twitter, kde většinou prostě já mám malý engagement, jako když se daří, tak mám nějakých, jednou jsem nějakých 400 lajků a pak to je tak jako 100, když je to dobrý, většinou prostě 0,0 prd. A tak jsem to tak prdnul, jakože ok, ale aspoň to tam existuje, třeba si toho někdo všimne a bude to mít nějaký dopad. Ok. A ono to jaksi explodovalo. Zesilovač. Ježiši. No ale upřímně bylo to jednou, jo. Cokoliv dalšího už nemělo, jako nic takového se nám zatím nepovedlo, to jo. Ale je pravda, že ono to totiž mělo, víš co, ono to mělo perfektní zesilovací potenciál. V podstatě, když to vezmeme, bude hrozně obtížný tady to replikovat, bych si troufl říct. Protože už když vezmeme tu rétoriku, která zaujme během prvních pár slov, jo. Máš vlastně Soňa Peková v rozhovoru pro Svobodné rádio 6. dubna děkuje Putinovi za to, že Rostřícka rozšmelcoval. To je viral fucking potential na jednu stranu. V podstatě oni lidi totiž, já jsem si nad tím přemýšlel, oni než čtou dál, tak už mají v hlavě, že Soňa děkuje Putinovi, což je samo o sobě pš. A možná mají v hlavě buč, jako víš co, masakry. A než došli k těm biologickým laboratořím, že to má fakt jako ten potenciál tam je, no. A to se jen tak nenajde, takováhle věc. Co tam postnul? Hele, no to, že Peková v tom rozhovoru pro... Čekaj, já ti hodím link. A na tom Facebooku jsem to udělal trošičku delší, ale nebo trochu, no. Tam jsem tagnul ten CNN Prima News a Reflex, myslím. Taky na Facebooku to mělo mnohem menší engagement, tam bylo nějakých 300 emotikonů, pár desítek sdílení, ale ten Twitter vystřelil, no. A mimochodem to jako, ty už to rozebíral asi, ne, Iluminátore? Tu cestu z tvýho Discordu přes můj Twitter na různý weby, že jo? Naposledy to bylo toto Forum 24, pak tak to sdílejí ty novináři. Což mimochodem, taková zajímavá věc, čo? Kterou bychom si mohli rovnou jako dát příklad. Počkejte, víte co, já tady udělám trošičku změnu. Počkat, pojď sem. Tak, já to si prohodím screen aspoň. Jo, ale takže Iluminátor mi to poslal, že jo, na Discordu, já jsem z toho udělal Facebook post a tweet, a tady ten tweet teda trošku vyletěl, a to je ta jedna věc. Jde prostě o to, že začali o tom psát ostatní lidi, a Iluminátore, řekni mi, našel jsi jedinýho člověka, který by citoval zdroj? Já třeba jsem tady tebe necitoval, jo, protože Twitter, protože jsem mazal hromadu věcí, tak jsem si řekl, OK, ale když tak...
o co jde ve finále, jo. Netušil jsem, že to bude takový dopad, a aspoň jsem tě linknul na tom Facebooku. Nevím, že to jako byl sám uvedený jako zdroj. Jo, ok. Taková ta aspoň trochu profesní slušnosti. Ale nikdo z novinářů necitoval zdroj. Ani jednou. Což nás vede k zajímavým diskuzím. Jednou Gibby retweetoval tebe, ok. V podstatě takhle vznikají zprávy, přátelé, občas. A to má mnoho zajímavých implikací. Protože řekněme, že na základě tady toho tweetu, jo, protože to byl ten pro mě zdroj, pro mě to byl zdroj Illuminator pro, a pak samozřejmě jasně, že jsem si to poslech, ty plepty, a většina lidí vycházela evidentně z tohohle a z dalších iterací. Pak o tom napsal Kasík, ten to napsal v podstatě zase jako tweet, necitoval zdroj, mě trochu zklamalo teda Pavel Kasík, ale ok, dobře, ok. Pak o tom napsalo si jeden Prima News a kdo byl ten druhý, ten první teda respektive, kdo se toho chytil? Vzniklo tohle. Pekovu prověřuje policie, modlete se zapodněna z vámi zděl šíření virus Ukrajiny, řekla. V celém článku nemáte zdroj. Jo, oni vychází z toho iDnesu. iDnes to byl první, už to vidím. iDnes to napsal. Poslovnost čase, já, ty, Gibiš, iDnes, 1, Forum 24. Jo, ok. No a v podstatě zase, iDnes udělal aspoň nějaký vlastní vstup, že jí poslal ten, že jo, dotaz. Načež ona se vyjádřila, že nechte mě bejt, že jo. Tak to mě tedy rušíte, děkuji za zavolání, když jí volali, že jo. Tady mají tady, je super, že tady mají panel o manipulátorech. Pak tady mají, že jí oslovili tu s policií, příspěvky zkreslují smlouvu a pak tady mají nějaký nezávislé platformy kontrolující fakta, to berou prostě jako dál, mají to zase ty. Že to rozšířili? To už tam bylo? Ne. Jo, asi bylo. No, takže zase zdroj nula. Takže vlastně oni na to přišli, no, good job, hele. Ty citovali aspoň ten iDnes a pak přišel Doležal, který taky převzal trochu iDnes, vyzval, zeptal si jí, ten přidal nějakou svůj input, ten se ptal lidí na reakci. Což byla ta reakce, byla fucking brutal teda, jako. Pro ně je zdrojem ten rozhovor. Jo. Ale kdo je na to upozornil? Kvůli čemu mají zprávu? To je k čemu se chci dostat. Počkej, tomu se dostaneme za chvilku, ale zase, paní doktorka si našla čas na odpověď. Vážený, děkuji za zprávu, ale zdrojem všech informací, které požadujete, je www. Oh, to bolí. Dále nesčetné učebnice molekulární biologie. Prosím, nehledejte tam a neobtěžujte mi nerelevantními maily. Už několikrát jsem vás o to žádala. Vždy v češtině, tak nerozumím, proč tomu nerozumíte, Peková. To je prostě 21. století a vědkyně má jako zdroj www. To je. To říká vlastně všechno. Ale mně se strašně líbilo. Jako já nemám úplně v lásce některé aktivity pana Doležela. Jeho dřívější boj proti bullshitu jsem neměl jako úplně to nepovažuji za nejlepší způsob, jak to dělat. Je to takový ten jako člověk, který na naší straně, ale úplně OK, dobře. Některé práce jeho mám rád, některé ne. Ale to, co mám rád, byla jeho, že on to vzal ještě z jiného úhlu. To je prostě boží. Že on to vzal z toho úhlu, jestli je vůbec přijatelný se modlit z pohledu křesťanství za člověka, která dělá tohle, a napsal na arcibiskupství český a dostal odpověď, která je prostě skvělá. Já takhle nemůžu ocitovat, protože mi to přijde skvělý. Kapela VV určitě, hele. Katolická etika od člověka požaduje, aby uvedl své jednání do souladu s Bohem, který je dobrem. Křesťan by tedy měl přát každému člověku dobro, to ale v první řadě znamená přát mu, aby uvedl své jednání do souladu s Bohem, tedy dobrem, a přestal se chovat mravně zle. Není tedy možné žádat pro mravně zlé jednání požehnání od Boha, protože takové jednání je za své podstaty jednáním proti Bohu. Mou odpověď prosím berte obecně, ke konkrétním vyjádřím paní Pekové se nechci vyjádřit, proč o tom nic nevím. To je, mně přijde geniální. Že on to vzal z toho aspektu religiozního, z toho teologického pohledu. A rozbil to nejenom proto, že to je blbost z pohledu jejich zdrojů, ale i že to nedává ani smysl z pohledu religionistiky, jako. Nemůžeš se modlit prostě za někoho, kdo páchá váleční zločiny. Nemůžeš, prostě. Respektive jako můžeš, ale není to v souladu jako konceptem modlení se v rámci křesťanství třeba. Což je
Cool, no. A to je vlastně všechno, taky to nebyl ten. A to, k čemu jsem se chtěl dostat, jo? Novináři chrání svůj zdroj, který jim dal Echo. Patrik už vytvořil. Jo, to je vyložně. Ne, víte, co je moje pointa? Ten člověk, co to napsal na iDNESu, na CNN Prima News, i tady, to udělal v rámci své práce. Udělal obsah své platformě, který nejenom, že jeho živí, protože on ho napsal jako zaměstnanec té platformy, ale zároveň přivlákal trafik na tu platformu, čímž jí vydělal peníze. Proč mají tady tu zprávu vůbec? Protože je zcela evidentní, že ta posloupnost existuje, že prostě do té doby, kdy nám vybouchl ten tweet, tak bez toho by tady tu zprávu neměli. Bez toho by neměli tady ty články, ergo bez toho by neměli zisk. A nabízí se otázka, jak byl ohodnocen zdroj, že jim předpřipravil tu skutečnost, kterou všichni odcitovali mimochodem. Protože to rozšmelcování, to si dovoluju říct, že to byla moje citace, kterou jsem vybral z toho. Roztříškal, rozšmelcoval na Facebooku ještě o jedno, to co citují úplně všichni, protože to má potenciál, že jo. Všichni to používají, mají na tom prachy, a co my z toho máme, iluminátore, co? Jako strůjci té zprávy, který jim poskytli materiál a vlastně předpřipravili jim tu zprávu. No nic, jo. Budem kvůli tomu brečet, nebudem, ale vypovídá to o spoustě věcech. Vypadá to o tom, že existuje určitý asymetrický vztah mezi zdroj informací na sociálních sítích a lidma, který to šíří dál. Dobrý pocit, ano. Cítíš se taky jako stážista, nebo jako student, který něco napsal a je, toho se všimla velká média, to je ale skvělé, Jako, tady je takový jako zajímavá asymetrie v tom, jo? Že vlastně oni okomentujou absolutně všechny ostatní, udělají na základě to obsah, prostě, super. A to, že ty jsi jim to předžvejkal a připravil a byl si záměnko, jako vůbec nechal jsi to vzniknout, who cares? My jedem dál, ty jsi tady nějaký šmudla, vole, dík, kámo, dobrý, jedem dál. Příště napište, co Illuminati, tak to už jsem psal párkrát, hele, tak jako klidně, no. Tak můžeme odcitovat, tak zase jo, hele, víte, co má potenciál, to, co jsem vám tady citoval z toho komentáře. Já si myslím, že kdybych vzal, hele, já to udělám takhle, já udělám screenshot té akce, aby to mělo obrázek, to se líp šíří, a napíšu tam citaci z toho tweetu, aby tam byly z toho komentáře pod tím facebookovým postem, aby tam byly ty sionský mudrci, ne? To by mohlo mít pár set zase zhynutí, protože víš co, lidi, kteří dělají prostě relativně už známý dezinformátor, který dělá prostě akci na letní, letí prostě na sionistických konspiracích. Prásk. Koupě Twitteru. Jsme řešili, no. Ve výsledku jsem rád, že to má dosah i mi moje má, která stála za pekou, se mi omluvila. Oh. OK. Ne, ano, přesně tak. Jako my jsme rádi, že to má dosah. Proto jsem říkal, že to, že to... Jako samozřejmě, že jsou věci, které mají větší dosah na Twitteru. OK, who cares? Někdo tady právě zmiňoval třeba ten Martinův tweet s obrovským dosahem, kdy tam tweetovali tu věc o kryptoměnách v pohodě. Ale mně se líbí, že tady to se přetvořilo do nějaký akce, protože to vypadá, že nejenom, že to získalo povědomí o tady těch věcech. A pro mnoho lidí fakt, už teď z tun komentářů, co jsem na to téma četl, pro mnoho lidí to byla taková ta final drop na to, že OK, Helpeková je fakt mimo. A budou to používat jako argument dál. V tom to byl úspěch, si myslím. Jako našeho snažení, nazvěme to. Takže jako dobrý, reálná konverze do efektu. S tím, že pak tam je to pronásledování, to, že ji vyšetřuje policie kvůli tomu. Já nevím, jestli někdo podal podnět na základě toho tweetu. Dává to smysl, že jinak o tom skoro nikdo nevěděl. Ale případně to bylo na základě toho, že protože když se jich ptali na iDNESu, tak už říkali, že vyšetřují, ne? Mám pocit. Takže... Ano, už jsme řešili Elona Amberpa. Řešili. Já když tak pak se podívejte na záznam na začátku, já to řeším asi půl hodiny nebo tři čtvrtě, ať to nemusím opakovat všechno, ale v podstatě ano. Musk už je vlastně ne, tak to musí projít, ještě ne, to bude složitý proces. Jenom se shodli na tom, že to koupí, pokud vím. To je otázka času, každý začíná podobně, za pár let budete ti slavní, kteří budou těžit od podobných. Za pár let? Hej, dlouho to bude trvat, jehodo. Já už jsem každým dnem udavanější, tyhle. Nevím, jestli za pár let tady to budu dělat, nebo jestli budu vyčerpaný a dělat něco úplně jiného, ale... Jako já už toho mám fakt plný zuby, to jo, upřímně. Protože jestli něco, přátelé, jestli něco, tak zatímco mě baví zkoumat čím dál větší složitosti těch problémů, tak ve veřejném diskurzu se pořád řeší ty samý hovadiny,
ten samý povrchní nesmysly furt dokola, ať to jsou konspirace, ať to jsou dezinformace, ať to je prostě Rusko-Ukrajina, to je jedno, ať to je cokoliv, mediální gramotnost, furt to je to samý. Je to únavný, je to otravný, je to ubíjející. Si argumenty furt z něj stejně jako před 5 lety v podstatě. Jenom se občas lehce modifikují na základě nějaký aktuality. A jako nějaká změna, jo, tak pár lidí, co to sleduje, to možná šíří dál, to je hrozně hezký, samozřejmě fajn. Ale je vidět, že u lidí, kteří mají mít nějaký veřejný vliv a mají jako to nějak dobře komunikovat nebo rozhodovat, to je prostě krizovka, ty. Dohodem měřítku vám to zvedá validitu v novinářském prostředí. Wow, jako jo, Fidr, jako chápu. Ale myslíš, jakože OK, a otázka je jako, co to má... Že nejhorší na tom je, jo? Já si myslím, že jedna z největších deziluzí, upřímně. Víš, jak snadný je získat validitu v novinářském prostředí? No, je to fakt trapný. Jakože mít aspiraci k validaci v novinářském prostředí většinou záleží na tom, jestli někoho znáš, anebo si tě někdo všimne. To je, co potřebuješ, to je celý. Víš, kolik projektů o nich bylo psáno na mainstreamových webech, jako o úžasných antidezinformačních projektech, který vlastně dělali docela tušku upřímně, jenom proto, že prostě bylo evidentní, že na to náhodou narazili. To bylo stejné, jako proč ho mě napsal iRozhlas článek před x lety. Protože autor, kterou se líbily moje videa. Jinak by o tom nikdy někdo nenapsal. I přesto, že jako, víš co, jakože... Se problém je ten, že získat autoritu u tady těch médií znamená, že se někdo všimne na sociích a zrovna máš štěstí, nebo někoho znáš, nebo něco. Je to fakt random shit, to záleží. A pak co, jako... OK, já měl jsem o tom na Nově, jako, co to pro mě obnáší. Měli jsme pořád v české televizi o tom, jakože... Rozhovory prostě v mainstream médiích, jako... Who cares ve finále, pokud to nemá dopad? Takže co může být pinnacle? OK, řekněme, že se mnou udělá rozhovor Deník N. Jaký bude dopad? Takže wow! My potřebujeme systémový prostě změny, aby ty lidi, co to případně čtou a tak, začali jako nad tím víc nad tím přemýšlet a uvažovat, aby bylo víc takových lidí právě a tak. Takže já už tady z toho si úplně iluze jako nedělám, že by mělo nějaký super úžasný efekt. To samozřejmě fajn, je to dobře, protože ty informace se jako řeší veřejně a tak. Samozřejmě, že to je dobrý i pro člověka, že mnohdy ano, mnoho lidí ho pak hodnotí skrze ten zájem v těch mainstream médiích, tak to je. Ale ve finále demošky, ježiš ne, tyhle mezi lidi. Iluminátore, ty vole. Nemůže maximálně jako organizovat na dálku, jo. Já nejsem úplně demoškovej typ, abych se přiznal. ale jako jo, no. Máš šanci tím zasáhnout, to je pravda. Chápu, že znechucení je pocit neuznání a právě to štěstí nakonec hraje nejpodstatnější roli. No ale samozřejmě musíš jít naproti. A ono totiž spočívá v tom, co o tohle si chceš, víš co? Že já bych rád nějakou jako zajímavou komplexní diskuzi, který se mi prostě nedostává, jako nedochází k uspokojivé diskuzi v tom veřejném prostoru. Erictor Walton, díky moc za Dink Level Up, za 19 měsíců resabu, hele, díky ti. Chci udělat seminář v poslanecký sněmovně. Jako, jo, když bude mi někdo zájem. Takže, vzhledem tomu, jaký semináře se tam dělají, co? Vole, ty lékařský semináře za covidu. Ne, ale teďkon je fajn, jakože, ono je to asi, prostě je to co jsme věděli už, to co víme, že to je dlouho. Nemůžeme se tvářit, že jsme překvapení, víme, že tady ta bitva, tady to je válka, která je dlouhodobá a že změny se projeví dlouhodobě. A bude to únavný, neuspokojivý, s drobnýma pseudovítězstvíma, jako je tohle. Občas jednou za čas, prostě neuspokojení, že je, někdo to řeší. Že upřímně to řešení, to je další věc, to máte jako, kolikrát, Iluminátore, třeba ty, že jo, ale kolikrát jsme psali za ty roky na Sůkl, na Čojku, kvůli různým pseudovědeckým nesmyslům, kvůli prostě jako lživým tvrzením o škodlivých věcech, kolikrát to mělo efekt. Se kolikrát jsme detailně debankovali všechno od ivermektinu, očkování, autismu, podložený datama, získalo to pozornost, sdíleli to doktoři, prostě. Se všechno to je evidentně postupně, no. Protože spousta těch témat tak se neřešila, tak nemůžeme se tvářit, že se to změní ze dne na den. A to je vidět, když člověk pak dělá i ty osobní přednášky, že jako mnoho, já třeba jsem se zaměřil na základní koncepty, jako. Jako vyloženě absolutně základní koncepty, ať už to je informační válka, dezinformace a konspirace, protože mám pocit, že existuje spousta
hnutí a jak to říct, spolků, který se snaží třeba dělat mediální gramotnost a boj s proti dezinformacema, ale tři kroky dál. Že budou řeknou, hele, tady Tomio dezinformuje. Přičemž já si myslím, že to, co my musíme se jako naučit jako společnost, je vzít ty core principy uvažování nad věcma, shodnutí se nad konceptem reality a shodnutí se nad tím, že chceme argumentovat a používat tomu zdroje a data. Musíme představit, že existuje něco jako dezinformace. Proč to existuje? Proč existuje něco jako, já třeba když mám přednášku informační válce, tak v podstatě neřeším, jako Rusko řeším asi na dvou slidech. Putin nebo tak mě vůbec nezajímá, to řeší každý tady, ale já jsem to snažil udělat po tom absolutním core konceptu, aby to, myslím si, že to má dvě výhody. Jedna výhoda je ta, že u toho musíme začít, abychom se shodli na tom, že pochopit motivace k tomu, aby se vůbec informační válka odehrávala, v čem spočívá a tak, když se o tom mluví, jaký to má význam. A následně ukázat ty jako rozdíly v tom pojetí toho získávání a používání informací. Ať už to je třeba Rusko, já tam dám třeba historický příklad, protože když to depolitizujete, tak lidi jsou ochotnější naslouchat. To si myslím, že platí i u dezinformací a tak. Že když pojedete ty klasické politické dezinformace a manipulace, tak to slýchají lidi každý den. Takže prostě Tomio je dezinformátor, to slyšíte od každého druhého spolku. To, že Babiš tady kecal, to slyšíte od každého druhého spolku. Ale to, když zajdete do historie a odosobníte to od těch aktuálních věcí, na kterých ty lidi si staví světonázor, tak máte podle mě větší šanci, aspoň ze zpětní vazby, co jsem viděl, jako vštípit ten koncept. Takže třeba já, když mám tu informační válku, tak tam jedu prostě na Starý Řím a ukazuju konkrétní dezinformační kampaně a konkrétní informační operace v rámci válečných tažení. Třeba jakože, aby bylo jasný, že to dává smysl vůbec, ten koncept. A shodneme se, že to dává smysl. Posuneme se přes Sun Tzu a umění války k nějakým moderním technikám. Řekneme si nějaký základní obecný koncepty, co se změnilo, jaký technologie a tak dál. A pak se můžeme bavit o tom, jaký jsou rozdíly třeba mezi NATO a Ruskem. A to je stejný u tady těch věcí. No. Dá se modlitba za Putina depolitizovat? Ho. Blbě. Vzhledem tomu, že Peková sama sebe politizovala. A ne tím, že v podstatě byla její popularita vznikla politicky. Tím, že byla vlastně že uzurpovaná státem. Následně se vyjadřovala k opatřením závislých na politice. A samozřejmě hromada další věcí, které byly sekundárně politické kvůli covidu. A pak se účastnila voleb skrze švýcarskou demokracii. A teď se modlí za Putina jako, jak chceš, je obtížný depolitizovat člověka, který od začátku do konce své mediální kariéry je zakořeněný v politice, v politických jako vnímání světa. A je těžký, hele. Validitu ne, popularitu. A v takových médiích se to dostane mezi lidi. Jo, jasně. Jo, jako samozřejmě, že nespochybňujeme dosahy tady těch věcí, to je samozřejmě, jo, to je dobře. Přestože i dnes ani CNN, ani Forum 24 nejsou weby, který sleduju už z dobrých, prostě by nemám je rád. Samozřejmě CNN nesnáším mnohem nejvíc, dnes nemám rád. A Forum 24 tak jako meh je pro mě. Ale vím, že to lidi čtou, vím, že to má dosahy, v tu chvíli jsme rádi, že to lidi vědí, že jo. A většině ten Gibbish to mě někdo zajímá, kde já nejdu retweety, či tady 300 retweetů, takže to bylo asi z citací, že jo. Já jsem neskoumal do toho všechno to ještě. No, tady byla, jo, pár lidí tagovalo policii, to dává smysl, že přesto by se mohli dozvědět, no. Že když tam byla tagnutá policie, kniha ona diskutuje. Já tady měl nějaký dosahy, jo, zlomyslná trolinka. King, to jsou takový, já tady koukám, Tomáš Kučera měl nějaký dosah. PRHC motor, zajímavý. OK, čapí hnízdo. Kráva nebeská, korelace mezi antivax covid produce je fascinující. Soudružka Peková, každá Peková je tak tupí. Ach jo. A co většinou jako ty věci si dáte mě malým, já tady hledám něco, co mělo jako engagement, to, že to retweetovalo z Schrödingerova kočka. Jo. Sisyphos, jo, jasně. A tady Gibbish, to bylo ono. OK. 54 tisíc asi. Jo, tak odsaď to dostalo traction, no, taky. Obviously. Tady už někdo takovala reflex a tak. OK. Zvěky jsou ty ani nedávají zdroje, no ne, nedávají, no. Já jsem je tam nezmiňoval, proč o tom nepsali. Nepsali by už o tom náhodou, proč o tom nepsali? To novejky nechtějí prachy, nebo co?
Ty vole, to, víte, kolik to nasere lidí? Proč to novinky ještě nedali do seznamu vůbec? Aha. Jo, to je jenom seznam search. O, parlamentní listy koukám. Uuuuí. Refresher, hm. Proč to novinky nejedou, to jo? Takže iluminátore, jej, i parlamentní listy, jej. Ale tady je to zrovna potřeba upřímně, jako kde jinde je to potřeba, než na CNN Prima News i dnesu o parlamentních listech, jako. Ach jo. To jsou ve finále ty nejlepší weby, kde to může být. Nějaký komentář? Jak to tady je s komentama vlastně, ty? Nemají tu, jo? OK. Extra.cz. Extra.cz vyvrací fake news. Oh shit, oni linkujou zdroje. Jako když už tady mají ten tweet, tak nemohl tam být ten originální. Fucking hell, ty vole. Už jsem je chtěl hodně, hodně pochválit. A to... What the... Počkej. Co? Na co se to koukám právě? Jsem na extra.cz? Zprávy extra... Vyvracíme fake news? Oni se rozhodli začít dělat jako ověřovaný věci se zdrojema, jo? OK. Jako smutný je, když už přiznaný bulvár, jo? Se zdrojuje, debankuje, zatímco novinky se furt tváří jako zpravodajský web, to je prostě krize už. Si když Blesk a Extra.cz zdrojuje a novinky furt ne, co si o tom můžete myslet? Jako co, jaká pekelná síla vás donutí používat novinky jako zdroj v tu chvíli? Ale počkat, co potom říká dál? Ty vole, mají tady i tu smlouvu americkou. Holy shit, tyjo. Me gusta. Me gusta. Spojený bulvár, no kam jsme se to dostali, ty vole. Tak oni samozřejmě budou sdílet hromadu další hovadin, protože jsou extra.cz, ale... Me. Refresher me. Nejmíň práce za nejvíc prachu. Dává smysl. Čekat. Tady ta, jako to, jednou za čas je dobrý. Jednou za čas je dobrý si to připomenout, no. Tu odbornost. Bulvár je o celebr vycepovaný žalobama. Se to musí snaží víc než normální média. To je dobrý point docela. Kdybych dával screenshot, myslím, a stejně jako vorák na FB, okay. Ahoj, Jarisu. Tady to necháme vsáknout ještě chvilku, to je prostě... Jo, odborník. Odborník, no, důvěryhodnej.
A nejlepší je, že to je jenom jeden titulek a jeden z mnoha. A kéž by to byl aspoň zavádějící titulek ve stylu novinek, víš co? Ale prostě to bylo furt dokola opakování. No tak jako byla, ale to je jiný virus, že jo? No tak byla druhá vlna, nebude další, protože to jsou zase jiný viry, protože jsou umělý, že jo? Já jsem odbornice. Zase, já si myslím, že kdyby zůstala u toho nápadu, prostě s tím návrhem na ty lepší PCR testy, s tím zaměřením se na tu prostě konzervativní část toho 5 horní apostrof, ty vole, to já si vždycky zapomenu, jak jsem tomu říkal, ty píčovině. Víte co, tu konzervativní část konce DNAčka, lomeno RNAčka toho viru, tak prostě dobrý to. Ale ne, prostě ne to. Otázka je zase, jo, a bylo by zajímavý to sledovat, což asi nedostaneme nikdy šanci, ale v jakém bodě se stalo, jestli bylo dlouhodobý, že Peková sledovala bullshit weby, anebo jestli to byla to mediální expoze, který ji nasměrovalo tím směrem. Ten antisystém, do kterého byla vlastně vhozená, tím, že se stala vlastně obětí státu, který ji nechtěl, že jo, ty testy vodní levný, nebo jak to tehdy bylo, jestli to byla ta akce, anebo jestli už dlouhodobě tomu byla nachýlená. To je. Zdroj mě vždycky mate, každý chce vždy zdroj, ale co když je zdroj ten, co ten článek píše a nemá tím pádem na co odkazovat nebo zlinkovat. Vej, ať je... No počkej, ale jo jasně, OK, Eriku, přijmeme tvou tezi. V tu chvíli, pokud teda tady bude psát autor tady toho článku, že Peková řekla, chci vás poprosit, jestli byste se každý nepomodlil za zdraví Putina. Co když to neřekla? Co když si to vymyslel ten autor toho článku? Takže tady je zdroj Peková a rozhovor pro Svobodné rádio. To, že oni sem dají link, kam ty můžeš jít a poslechnout si to a ověřit, znamená, že ten zdroj je uveden správně a že to médium je trochu důvěryhodnější. Protože ona se mohla napsat, že chce, aby se pomodlila za Hitlera. Co já vím, jako cokoliv hovadinu. Zdroj ti umožňuje ověřit si skutečně, že ten autor ví, o čem píše a že tady je totální hovadina. Takže ano, médium pro tebe, ten článek pro tebe může být zdroj informací, ale ten redaktor, co to píše, by měl uvádět zdroje svých informací. Protože jinak tam může napsat jakoukoliv hovadinu, že jo, a ty nemáš šanci jako s tím nic udělat. A nebo každý půjde a bude se to ověřovat po svým, že jo, tak to dělají novinky třeba teda. Takže jako zdroj má velkou hodnotu, to je základ práce s informacema. Nemá nabíječe, má kočku nebo čokla a pak jí z toho hrabe. Takovouhle variaci jsem teda neslyšel, ale to si netroufnu hypotetizovat na tady to téma. Rozumě zajímalo, že to člověku prostě přepne, samozřejmě se jedná o pozvolný proces, ale ten popis mě zajímal. Jo, tak tady v tom případě říkám těžko říct, to bychom se museli nějak jako víc věnovat. Ona asi neměla moc žádnou online presence předtím, takže to je jenom tak jako, že by mě zajímalo právě, jestli byla to variace, že dlouho to jako sledovala a byl to nějak snad něco zapadlo do jejího světonázoru, anebo jestli tím, že dostala to expoze, tak ji začali kontaktovat lidi z toho antisystému a posílat jí věci, což jí do toho hodilo, to nevím. A ten link, na který klikneš, ten už zdroj nemá. Ne, já chápu, co tím myslíš, ale to zase záleží na zdroji. Pokud ty říkáš, že tady je citace z rozhovoru pro Svobodné rádio, to ty říkáš a uvedeš zdroj. Zdrojem, OK, tady to není ten rozhovor, tady to je jeho výstřižek, je tady zdroj. Ano, výborně, takže tady třeba si zjistil, že to není ten primární zdroj. Tady to je výstřižek, který je relevantní k tomu článku z toho Svobodného rádia. Jestli byste se každý nepomodlili za zdraví pana Putina, protože možná tím, že zbombardoval, rozšmelcoval a roztřískal tam ty laboratoře, tak způsobil, že třeba žádná podzimní vlna ničeho nebude. A nejenom vidíš, že ona to řekla. OK, mohl bys jít o krok dál, samozřejmě. A mohl bys jít, tak oni tady udávají ten primární zdroj, což je údavek ze Svobodného rádia dne 6.4. Takže když dáme Svobodné rádio, Peková. No, dík, vole. Tady to je primární zdroj. Tady to je ultimátní primární zdroj, o kterém ty mluvíš. A teďkon, jako můžeme se bavit o tom, že tady to je nereálný, ale jsme reálně na webu Svobodného rádia, kde je rozhovor se Soňou Pekovou, která ve 2 hodinách na minutě 32 nebo 33 tady to říká. V tu chvíli seš u primárního zdroje. To je ta pointa, že
Když budeš citovat, že deník Washington Post řekl, že prezident Biden letí na měsíc, tak ty říkáš něco, co je potřeba ověřit, jako ty půjdeš na ten Washington Post a tam se skutečně píše, že Biden letí na měsíc. Znamená to, že Biden letí na měsíc? Ne. Ale znamená to, že autor toho tvýho českého média správně citoval Washington Post. Takže mnohdy tam není nutné, mnohdy musíš udělat další hledání nebo najít další primární zdroj a tak dál. Ale někdy ten primární zdroj najdeš přesně tím, že se proklikáš tomu absolutnímu zdroji a tady to je primární zdroj. Všechno chápu, jsem za to byly zdroje, ale vravím, mám problém se vyjádřit a podle toho vidím, že... Já vím asi, co myslíš, ale... Počkej, já si to přečtu ještě jednou. Jsi ten zdroj, ale nemáš to, co dokázat. Jo, takhle, ty jsi ten zdroj, OK. V jakém bodě ty seš ten zdroj jako redaktor? V jakém bodě ty seš ten zdroj? V bodě třeba, kdy píšeš komentář nebo názor, že jo? Takže když já teď jako Patrik Kořenář tady píšu a říkám, hele, já si myslím, že Elon Musk prostě nechápe komplexní problematiku moderování obsahu na sociálních sítích. Já jsem ten zdroj toho tvrzení. Já bych ti mohl dál pokračovat a říct, protože řekl tohle a tohle. A tam už bych ti dal link. Ale tady to jsem já ten zdroj, protože jsem to vyjádřil vágně jako názor. Což mimochodem, tady to se týká jako pravidlo vědeckých prací, že je rozdíl mezi tím, kde nemusíš uvádět zdroje a kde můžeš. Dokonce na to jsou vyloženě pravidla pro citace, kdy existují jakože vágně známá obecná tvrzení, já nevím, auta jezdí většinou po silnici, to můžeš uvíct bez zdroje. Protože to je tvrzení, kde to říct můžeš, nevyžaduje to, nespochybňuje to nějakou realitu, víš co, je to prostě statement tvůj, random obecný statement. Ve chvíli, kdy už konkretizuješ, tam by se ten zdroj měl uvíct. Protože to, že já teď řeknu, že prostě pekový hráblo je to dokázaný, jako můžu to říct já a já jsem zdroj toho tvrzení, ale měl bys mi věřit, protože jsem zdroj toho tvrzení? A nebo bys se měl ptát, odkud jsem to sebral. Já si myslím, že bychom se měli ptát, odkud člověk vzal tady ty tvrzení. Konkrétní článek o tom, kde jsem byl a co jsem viděl, dodáš fotky, no ano, to je v pořádku, to jsi zdroj. Proč bych chtěl lidi zdroj? Pokud napíšu, že jsem byl tyjo, na návštěvě v Bratislavě a udělám o tom článek, že tam bylo dobrý a tamhle jsem měl kafe a tamhle jsem byl na Hradě, no tak to je ten zdroj. Tady nikdo nebude chtít, řekne, dokaž mi to, jako, no tak možná bude, to je idiot, já nevím, ale jako, jako, víš co. Záleží, no, samozřejmě dá se to zneužít. Jo, lidi toho zneužívají, ano. Lidi ti řeknou, no já jsem byl na Ukrajině a tam jsem viděl a nebyli, že jo. Pak už jdeš totiž potom, že věci nejsou černobílé v tom smyslu, že občas je dobrý uvažovat nad pravděpodobností a nad motivací toho, kdo to říká a za jakým účelem, že? Takže pokud já budu říkat, pokud já postnu na sociální sítě, že jsem měl včera zahradní párty a vedle byli ty Ukrajinci a oni hrozně řvali a řezali prostě labutím tamhle vole hlavy a pak prostě zapálili tamhle ten gauč a potom prostě předbíhali v té frontě, jako a je to pravda, protože to říkala strýda tety mýho bratrance, co jí zrovna vylezl z luna potom. Co přiletěli z Ukrajiny. Tak jako, víš co, já se jako schválně přeháním, ale možná je to takový, OK, hele, jako, asi je, existuje šance, že to může být pravda. Určitá drobná šance. Ale, asi spíš ne, ne. Asi nebudu na tom, co si vrátě řekl, stavit jakoukoliv realitu, pokud to nezapadne do mýho světa názoru, samozřejmě. To potom šáhnu a hned to použiju, že? Takže on to chce určitou jako nianci, já nemám zahradu, ne. Jsme vyloženě hypotetizovali. I s tou zahradou to byla největší fake news, já nemám zahradu. Jsem nějaký boháč nebo co, abych si mohl dovolit barák se zahradou? Ty vole. Já žiju v bytové jednotce, přátelé. Oni kradou v obchodě, vezmou zboží, projdou, protože to mají zadarmo, ano. Stejně tak, jako když byly legitimní prohlášení za covidu. No, já mám bráchu, co dělá v nemocnici v Německu a on říkal, že tam musí jako falšovat tady ty věci. A já mám známou, to byla ta běžná ta audiospráva, já mám známou na ministerstvu a zítra bude karanténa. Připravte se, nakupte si věci. Bitch, vole, mě sere ještě zpětně. Totální bullshit to bylo prostě. Takže tam je ta otázka, jako můžeš chtít, pak potom člověku můžeš docela chtít zdroj, ne? Jako, jak říkal Feynman, jako extraordinary claims require extraordinary evidence. Prostě, když řekneš něco takovýhleho, tak je taky, ok, dokaž to třeba trochu, jako. Takhle, já si myslím, že to jsou nuance, to je ta pointa. Já dělám archeologii a lidi se stále ptají na to, jak můžeme vidět, že to bylo tak a onak. A my jsme vlastně ten zdroj, odkud to je, ale furt tím nejde do hlavy. No jasně, ale to není tvoje chyba, Eriku. To je chyba toho, že my nejsme zvyklí operovat na základě toho, že nemusí být věci jistý.
A za B, že archeologie není, že věci neposkytují ultimátní odpovědi často. Prostě musíme se naučit jako společnost uvažovat nad tím, že ano, my důvěřujeme archeologům na základě jejich rekonstrukce historie, protože, a teďka musíme chtít poslouchat tu argumentaci, že jo. Jak víte, že to takhle bylo? No hele, to je takhle. Prostě, tady z té vrstvy jsme našli tohle, tady to, tamhle jsme našli tohle, tady to, což dává smysl, protože v jiných to jsme zase našli tohle. Takže víme, že tady v té vrstvě, to znamená tady to období, který jsme datovali celým radiokarbonovou metodou, tak to znamená, že prostě tady v té době lidi používali tady ty talíře, tady z té pálené hlíny. A mám proto tady ty důkazy. Ale to už je moc složitý, že jo? Lidi mnohdy chtějí, a jak můžeš říct, že dělali tohle? No jako, to neříkám úplně jasně, já si to snažím zjednodušit, že jo? A už máte problém. Takže to, jestli to děláš takhle, to ti nezávidím, Eriku. A zas to vyžaduje, že ne každý, jakože musíme nad tím uvažovat, že jo, tak jako konzumenti, jako po čem chceme a proč, jaký jako úroveň důkazů, no. Takže mnohdy to je tak, že lidi je požadujou tam, kde to potenciálně zpochybní jejich světonázor, čistě jenom protože chtějí slyšet opak a obráceně, no. Střetávám, že tomu lidi nevěří, nebo tomu nerozumějí, tím pádem je to pro ně fake, no je to smutný, no, ale to je širší problém chápání toho, co dělá věda a co dělají věci a práce s informacema, no. Jsi jako, ano, může to někdy být fake, ale taky nemusí. A je mnoho různých důvodů, proč to tak může být a proč to tak nemůže být. Takže když ty mi řekneš něco takového, tak oni si asi chtějí vybrat, jestli tomu chtějí nebo nechtějí věřit, no. A je pro ně jednodušší říct, no, to je blbost nějaká. Jsi jenom, ale z našich daní tady děláš nesmysly. Ale já jsem si udělal granty, who cares, well, fuck you. Jo. Jako upřímně to, jo. Já vám řeknu, já nevím, kdy se stala věc, kdy se stalo, že se takovýho poměrně zlatýho a společensky přijímanýho pravidla mlčeti zlato se stalo, oni mě cenzurujou. Jo, nebo prostě na jednu stranu se to používá obráceně jako k cenzuře a na stranu druhou každý má pocit, že potřebuje vyjádřit svůj názor nezávisle na tom, jak strašný hovno o tom ví. A když se mu někdo snaží vysvětlit, ať radši mlčí, že o tom ví hovno, tak řekne, svoboda slova. To jo, ale v dobách před sociálními sítěma to fungovalo tak, že když si řekl v hospodě nebo na nějakým srazu nebo nějakému věci nějakou blbost, tam ti řekl, hele, ty tomu nerozumíš, možná si do toho něco zjistí, když budeš něco říkat, jo. Až tady si jich důvodu jako nemáš pravdu. Ten člověk nikdy neřekl, že je omezovaná jeho svoboda slova. Ten člověk v lepším případě sklopil uši a řekl OK, možná tomu nerozumím. V horším případě se nasral, začal křičet nebo odešel. To se změnilo je, že v současném prostředí jsme se rozhodli, že ve chvíli, kdy tady ta diskuze je delegovaná na sociální síť, tak já mám právo říct jakoukoliv hovadinu a jakákoliv snaha o sražení té hovadiny je automaticky snaha o nějakou cenzuru svobody slova, bože můj. Se vracíme zpátky tomu Twitteru skoro. Smaž ten mail? OK. Dobře. Ježiš, to jo. Už 2 hodiny streamujeme o takovýhle věcech, to je hrozný teda, to vám řeknu. Neměli bychom dělat na tý diplomce, asi měli co. Nice. Já jsem jí naletěl. Zajímavá reakce po tady těma lidma, protože často tam jsou jako... Se tady dopíše. Přiznám, že když prvně dožadoval licence na provádění testů, fandil jsem jim. Po 2-3 měsících jsem svůj názor na ní opravil. Škoda mediálního prostoru. No, škoda, že lidi neuvažovali jako ten pan developer. Okly doukly. Prásk. Když už zdroje, tak pořádně ne. Takhle vypadá v tuhletu chvíli můj zdrojový aparát, který musím pak ještě trochu upravit. Ale už mám 10 stránek zdrojů. A ještě tam budu nějaký přidávat. Tady vidíte, že mi chybí summary a trochu potřebuji dodělat závěr. A snažím se už tu diplomku dostávat do stavu, kde je v podstatě text a všechno je hotový. Co my dneska uděláme? Už by tady udělali fakt minimum. Tady chci udělat jeden odstavec oblozích historii. Jo, to je jenom ten zdroj, to je v pohodě. Tady to všechno už by měl být funkční text, hotový funkční text. A já jsem skončil na nějaký straně 25.
A to... Jo, tohle ještě fán. Já jsem chtěl... Jo, ale počkej, to je ta definice. Já jsem chtěl rozvíjet tu pozici algoritmu v sociálních vědách. A zase na jeden odstavec. Shit. OK, dobrý, to zvládnu. Ale ne teď. Na to jako nemám sílu, upřímně. Jo, takže to byla ta jeden odstavec, druhý odstavec. Blogy, to máme tři odstavce. A pak to finále. OK. Jo, tady máme ten zdroj. Já jsem to již zjistil, jo. Že možná cituju až moc ty zdroje. Já jsem vyložil včera celý den jenom kontroloval a vyplňoval zdroje. Tyjo. A problém je právě v tom, že já jsem na to chtěl používat ty různý nástroje. Bohužel Zotero nefungovalo tak, jak jsem chtěl a už mi přišlo, že kdybych se s ním chtěl učit, aby mi to fungovalo, tak jsem se na to vykašlal. A ten nástroj pro správu citací Mendeley dostal nějaký nový update, který všichni hejtěj. Takže jsem zjistil, že OK, tak asi tyhle Mendeley používat nebudu, protože něco tam je špatně, evidentně. Protože tam byly nějaký bugy a nefungovalo to dobře. Zrovna bylo, že jako týden zpátky třeba to dostal update a má to jako jednu hvězdičku všude a všichni říkají fuck, co jste to provedli, mi to nefunguje, rozbíjí se to, resetuje to tvoje zdroje. Jsem říkal, aha, OK, tak chtěl, měl jsem vůli se s tím za den naučit a pak to použít, ale dělám to ručně teďko, no. Je se strany zdrojů, máš víc stranek zdrojů, než někteří mají spolužáci strany diplomky. A jo, no. OK. 24, já jsem tady někde končil. Prediktivita, ne? Pascala už jsem nacitoval. Tak. Tyhle možná i Variana, ne? 39? Jo, Variana má taky nacitovaný. Já jsem vlastně dodělal stranu, to znamená, že mám i Zubov hodlovou. A Wilson nacitovanou, počkat, tady musíme dát Wilson do správného formátu. Já jsem se rozhodl zvolit harvardskou metodu zdrojování. Protože jsou různé metody, jak můžete zdrojovat, mít to buď jako indexový číslo a poznámku pod čarou, nebo indexový číslo a poznámku úplně na konci v seznamu referencí, a nebo budete dávat vždycky autor, rok, strana, což je ten takzvaný harvardský způsob, myslím, který jsem se rozhodl používat já, a s tím, že to dělám jak na odborný, tak další zdroje, s tím, že mám právě rozdělený zdroje do dvou částí, do odborných zdrojů a dalších zdrojů. Takže i přesto, že tady máte třeba Wilson 2.16, tak to je studie, ale třeba tady variant 2.13 je článek. Myslím, počané Varian je taky studie, OK, Pascal je kniha, Covington je studie, kniha, Balkin možná? Ne, Balkin je studie, to je ta ekonomická. Tak Knight? OK, někde jsou tady prostě, když řekne tu autora a rok, Greer možná. Tak to znamená, že to je článek, třeba z webu, a dole prostě existuje formát na speciální citaci na to, že OK, autor, název, vydání, medium, takže třeba Guardian nebo tak. Den citace a link, no. Mně to přijde takový uhlazenější. Bylo by ideální právě pak se naučit, jako pokud můžete a máte čas, tak se naučte spravovat to přes to Zotero anebo Mendeley, protože to centrálně opravuje a spravuje ty zdroje, je to lehčí. Já to udělal čistě z toho důvodu, že prostě už jsem byl moc daleko v tom psaní a potřeboval jsem prostě dokončit text a neřešit učení se s novým nástrojem. Takže to je ten způsob, jakým já to dělám, není efektivní. Dělejte to efektivnější než já. To je moje rada. Tak já jsem věřil Pekové na začátku, nepovažuji to za chybu. Jo, tak hele, spousta lidí věřila Pekové na začátku. Já si myslím, že náš zlom začal přicházet někdy tak duben květen, když začala tvrdit prapodivné věci. V první řadě začala rozporovat ten přírodní původ a začala tvrdit, že její práce dokázala umělej původ. To byl ten problém, že jo. Když ona řekla, že ta shrnující studie z Nature nemá pravdu, s tím, že její práce byla odmítnutá těma žurnálama, protože byla příliš třeskutá. To byl ten první rozhovor, jestli se dobře pamatuju. No a pak se to valilo, jedna věc na druhou. Pak byly ty předpovědi, že nebude druhá vlna. Přitom my, co jsme to dělali, jsme říkali, vole, bude do prdele. To dává smysl, ne, Žiši. A ona to zůstala u toho tvrzení a rozvádělo to dál i do roku 21, no. Ale z začátku nebyl důvod jí úplně nedůvěřovat, no. Hned v tom začátku. Latech přes Overleaf, doporučuji každému, kdo ještě nezačal psát. Jo, já se s Latech, ale já jakmile dokončím tady tu práci a vzpamatuju se z toho psychicky, tak si ten Latech stáhnu, začnu na něj koukat i já bych ho chtěl využít i pro svoji práci právě. Takže taky bych se s ním rád učil, ale prostě jako nejdu Word a jdu to prasácky ručně, hele. No, tady máme právě kapitolu moc algoritmu, no, protože já jsem tady řešil v podstatě jeden, já se snažím jakoby, celá ta moje první část práce buduje argument, co to jsou a jak fungují algoritmy, nejen jako technologie, jak jsou využívány v nových médiích, a
jaká je jejich pozice v interakci s člověkem při mediální produkci a konzumaci mediálního obsahu. Takže tady se snažíme jako diskutovat různý úhly a dávat tomu důkazy. A vlastně to je vlastně budování argumentu toho, proč je dobrý se o algoritmy sociálních sítí zajímat a jaký znalosti už máme a bylo by dobrý je využít v mediálním vzdělávání. Druhá část je věnována mediální gramotnosti a mediálnímu vzdělávání, kdy vlastně se snažím najít, jestli tady ty věci, co jsme zjistili v první části, řeší materiály mediálního vzdělávání a výzkum mediální gramotnosti v České republice. Spoiler alert, neřeší. Z čehož pak uděláme třetí část, která je skoro hotová, a to je náš osobní výzkum, kde jsme se zaměřili na dotazník pro středoškoláky, kdy se snažíme zjistit, OK, víme, že to je problém a že bychom to měli vědět, víme, že mediální vzdělávání to neřeší, co o to vědí studenti? Je možný třeba zjistit, jestli o tom fakt něco nevědí a případně pokud něco vědí, odkud to mají. Existují třeba zdroje jiného typu, třeba zjistíme, že prostě oni jako vědí a odkud to vědí, nevědí to ze školy, zajímavý. A nebo naopak zjistíme, že si myslí, že vědí, což je tak trochu můj jedna z mých hypotéz, že příliš mnoho lidí řeklo, že perfektně rozumí algoritmu, což pro mě, aha, tady to je potřeba ověřit kvalitativním výzkumem za A, na který jsem neměl čas, to mě sere, a za B Dunning-Kruger-mač, že to je v podstatě ta pointa, no, že se to snažím jako postupně výst a tady ta kapitola je věnována na moci. Takže zase si myslím, že to se můžeme navázat na tu logiku o těch zdrojích, jo? Protože pokud já řeším téma moc algoritmů, tak já jsem třeba tady začal otázkou, jo? Mají algoritmy moc a jde o to, že já můžu vyjádřit svůj názor na to, jestli mají algoritmy moc, ale jakou hodnotu má v vědeckém procesu můj názor. Já musím argumentovat ten svůj názor a většinou určitý jako konkrétnější tvrzení, já musím vlastně vytvořit třeba nějaký argumentační rámec. Třeba tady si můžete všimnout, že... Já to nechci číst celý, jo, ale jenom jako představit, a já asi na tím budu sám přemýšlet. Mají algoritmy moc? Tuto otázku se pokouší obsáhle zodpovědět například Buker 2020 a kromě snahy o jednoznačnou odpověď představuje řadu odlišných přístupů filozofů, sociologů i mediálních vědců. Jako centrální rámec pro pojmenování a realizaci moci, Buker používá moci založené na jejím vztahu se znalostmi vědním francouzského filozofa Michela Foucaulta. Základní argumentace v případě sociálních sítí spočívá ve skutečnosti, že algoritmy fungují a rozhodují na základě asymetrického rozložení informací či vědomostí, kterým a v důsledku jejich majitelům poskytuje moc na úkor omezeně informovaných uživatelů. To znamená, že já cituji jakoby rámec, z jakého pohledu se chce podívat na to, jestli mají algoritmy moc, a jako rámec volím Buker, která porovnává mnoho různých jakoby zdrojů, takže proto ji volím. A zároveň prostě volí Foucaulta, protože jeho přístup k moci je skrze vědění a znalosti. A vzhledem tomu, že algoritmy jsou i jinýma odborníkama považovaný za mocensky asymetrický v tom smyslu, že jejich majitelé vědí, jak fungují, ovládají je a mají nějakou moc, nemají něco dělat, zatímco uživatelé to nemají a jsou závislí na tom, co jim tam ti řeknou, případně na nějakým vlastním lakštaž bádání, tak jde o nějaký asymetrický užití moci a v tu chvíli my uvažujeme, OK, je tam evidentně asymetrická moc a je ta moc z pohledu lidí na začátku a na konci, anebo mají tady tu moc skutečně i ty algoritmy jako takový. Jako má ta technologie moc jako takovou, což je zajímavá otázka podle mého názoru. No a snažím se to rozvádět dál. V podstatě dřív jsme řešili, jak funguje, jaký je vztah technologie a člověka. Jak to funguje, že delegujeme naše činnosti na člověka. A že vlastně algoritmy jsou používané k delegaci určitých činností, že jo. A v tu chvíli tak řešíme dál, jestli, když teda moc existuje takhle, tak jestli třeba moc mají ty lidi, kteří ty algoritmy jako aplikují a používají, nebo jestli skrze svoje vlastní jednání a potenciál toho jednání má moc ten samotný algoritmus, jako. No, takže to rozvádím právě dál, tak on číst nebudu. Když tak pak, až to bude hotový, tak vám to samozřejmě všem pošlu link, protože... samozřejmě já budu rád za zpětnou vazbu. Ale, OK, Buker máme, Foucaulta, tyjo, máme? Nope, OK. V pohodě. A my ještě ale potřebujeme Valimana. Valimana máme? Ne, OK. Takže musíme doplnit zdroje. Protože já jsem spoustu věcí mám různě poukládaných, takže teďka to bude lehce tedious. Pokecali jsme trochu, tak lidi teďka uděláme zase nějakou věc, která nás posune kupředu. Což tady v tom případě bude, že já se tady otevřu druhý okno. Otevřu si záložky a budu prohledávat, že mám hromadu složek záložek na diplomku, jakože mám. Takhle normálně, takhle vypadají moje záložky, jo. Moje záložky vypadají, že tady to je seznam složek záložek. Po levý straně. To jsou jenom složky plný záložek. Který jsou mnohdy ještě sjednocený do podsložek a podzáložek. A jenom na diplomku tady mám v podstatě hromadu věcí až někam sem, jo. Takže
Já si tady dám, jasně, Foucault, to byl, čili začneme u toho Valimana, začneme u Valimana. Valimana, OK. Případně to musím ověřit přes tu, to byl ten, to bylo tohle? Jo, to byl o tom Weberovi, jak mluvil, jo. Což byl Scientific Research a skopírujeme si do citací.com. DOI, Digital Object Identifier, citace nám vyhodí citaci, my skopírujeme onu citaci, tady to, mimochodem tady jsou právě ty dost dobrý nástroje jako Mendeley nebo Zotero, ale říkám, já to dělám ručně, protože prostě to dělám ručně teďko. Pozdě jsem to začal dělat. Kolik máš vysokých škol? Já mám jenom bakaláře z mediální studií na FSVUK, který jsem studoval, někdo studoval v roce 2014 a teďkon jsem se rozhodl v tom samém oboru pokračovat, protože to dělám, tak stejně právě zajímají média a tak. Tak jsem se rozhodl dělat se magisterský studium a teď právě dodělávám magisterský studium na tom na mediálních studiích. Takže teď, když to dobře dopadne, tak budu mít magistra. Jinak jsem nestudoval víc vysoké škol. Ve větě, které jim a v důsledku jejich majitelům by měla být čárka? Je to možný. Že jsem přehlídl tady tu věc, počkej. Okay. Že algoritmy fungují a rozhodují na základě asymetrického rozložení informací a vědomostí, které jim, jo, protože nevyřečený přísudek, že jo, v podstatě, a v důsledku jejich majitelům, no počkej, ale to není vložená věta, ne? I když vlastně počkej, já si musím, jo, to je v obou případech vlastně nevyřečený Teď jsem znejistěl upřímně. Je to vložená věta, když tam nemáš podnět ani přísudek? Kdyby tam byl aspoň nevyřčený přísudek, jenom, nebo podnět, ale tady není ani jedno. Který jim poskytuje. Jasně, ta věta může pokračovat dál, když to tam vložíš, může to být vložená věta, ale v důsledku jejich majitelům není, to je rozvinutí přívlastku, ne? Respektive předmět? Počkej. Příslovečné určení. Které jim a v důsledku jejich majitelům poskytuje... zní to líp s tou čárkou, ale. Poskytuje moc na úkor omezení informovaných uživatelů. Možná máš pravdu. Třeba spočívá, že algoritmy fungují a rozhodují, které jim poskytuje moc na úkor omezení informovaných uživatelů. Jako? Tyva, to je docela obskurní pravidlo tady to, ne? Já bych si asi obhájil oboje, upřímně. Ale líp to zní s čárkou, děko, když to říkáš. Ale nejsem si tím jistý. Ne. Závorka je taky řešení. Ale otázka je, je to skutečně špatně bez závorky nebo bez čárky? Protože já mám pocit, že mezi čárky umisťuješ vloženou větu, ale vložená věta je definovaná tím, že to je věta. A větu definuješ podnětem a přísudkem, respektive nevyřešeným podnětem a tak. Ale pokud tady není ani podnět, ani přísudek, tak jaký pravidlo se pro tady to vztahuje? Víte, to je docela zajímavý dilema. Závorka by to vyřešila. Závěrka by to rozhodně vyřešila. To je bez diskuze. Má pravdu, jo? OK, na základě čeho? Protože možná některá obskurní pravidla češtiny už mi tady v tom trošku unikají. To je jedna z mála takhle dlouhých věcí, co jsem udělal, vidíte? Já to, až to budu kontrolovat, tak si budu muset dát majza na tohle. Já mám rozhodně v plánu pak udělat češtinářskou kontrolu úplně po sobě, ale... Snažím se vzpomenout si, jaký pravidlo bych na tady to vztáhl. Kromě toho, že protože proto. Máte důvod, proto jinak řečeno, pokud by to mohlo být v závorce, může to být oddělené čárkami. Jo, takhle. Ha. A jaký je proto důvod? Protože to není vložená věta, ne? Tak co to je vloženýho? Komu čemu? Takže je to přívlastek? Ne, přívlastek? Co to sakra je, ty vole? To už je moc dávno, co jsem měl tady ty věci.
Já mnohdy moje gramatika je založená na tom, že prostě vím, jak to je, protože tak to je. Pak druhá verze je, že máš načtení a napsaný. Druhá věc je, že pak začneš ospravedlňovat, ale já tady nevidím to ospravedlnění právě. Počkej, třeba to vidím teď. Ha. Rozvinutý podmět. No počkej, ale jim. Já nerozvíjím podmět tady v tom případě. Já rozvíjím... Ty vědomosti jsou podmět. Informace a vědomosti jim poskytujou moc. Takže přísudek je poskytuje a podmět je v předchozí větě informací a větší vědomostí. S tím, že ty informace a vědomosti jsou podmětem toho, co poskytuje moc. A ty informace a vědomosti jim poskytují, což znamená, že to je... No a právě, a přístavky a tady ty hovadiny si nepamatuju. Ne, Xko, v pohodě, v pohodě. Neomluvejte se, pojďme, jako, já jsem rád za tady tu zpětnou vazbu. Čekej, co je sakra přístavek? To, hele, některý věci člověk nepoužil tak dlouho. Přístavek. Větný člen druh shodného přívlastku je tvořen podstatným jménem, popřípadě zájmenem nebo slovním spojením ve funkci podstatného jména. V širším pojetí může přístavek podobným způsobem doplňovat i nejmenný větný člen. Zařazující, konkretizující a vysvětlující. Aha. Jo, takže tady to by mohl být, počkáte, se dostaneme, tady to by mohl být. Konkretizující přístavek. To prdele. Je to předmět sí... Počkej. Ano, ještě to může být doplněk, ano. Může to být doplněk. Počkej. Volný přístavek. Ne, to ne. Ale konkretizující výčtový přístavek může být uvozen výrazy například mimo jiné, tedy a podobně. A technicky za to, a to... No a to ne, to není ono. Ale má to ten šmrnc toho... To je totiž takzvaně tedy. To je vysvětlující, to spíš, ty vole. No nezapadá to ani do jednoho upřímně, jako přesně. Jen díky tomu, že když to čteš, ztratíš se v textu, jasně. Ok, nebo je to teda rozvinutý předmět? Vědomosti poskytují moc, komu čemu. Ok, takže teda říká, že třetí pád tady v tom smyslu, tady to identifikuje jako předmět. Poskytuje komu čemu, že to rozvádí ten přísudek. Ty vole, to je fakt dávno, co jsem řešil takhle detailně gramatiku, lidi. Ale má to vnitřní logiku nějakou, takže... Přepiš to jednodušeji, stejně ta věta zní... No to je právě to nejhorší, no, jako jo, no. Nejlepší je, když krátíte věty, tady na to se, tady to většinou vyřešíte. Tak jsem asi vyřešil spoustu věcí. Ano, je to simple, hele. Když to uděláme po našem, tak tady dáme tečku. No a počkej, to není zas tak jednoduchý. Počkej. Jako ta věta dává smysl. Jenom je složitá. Teď je to ale čitelný a zní to logicky s tou čárkou. Jo, možná máš pravdu možná v tom, že už jenom to fyzické rozdělení čárkou, případně ustavení závorkama, je prostě přijatelnější čtenářsky, no. Vidíte, na jaký zajímavý dilema jsme tady narazili, to jo. Mě ani napadlo, že budeme rozebírat takovýhle věc. Dobrý postřeh, hele. Ale furt teda nejsem úplně super přesvědčený.
Je pravda, jako pravdu je, že jak to tady dotopsal Arisu nebo někdo. Jako já většinu tady těch problémů řeším tím, že prostě zkracuju věty. Když je něco až moc dlouhý, tak to prostě rozdělete na dvě nebo na tři věty. To je jistota, která fungovala skoro vždycky. Akorát jsem to chtěl tady schválně mít rozvedený. Já jsem to měl schválně mít rozvedený. No, je to jako, naštěstí takovýhle věp by tam nemělo být hodně, takže... Kdyby tam byl nějaký fetišista dlouhých souvětí, tak si to může užít aspoň. Čili jsem měl toho Valimana, já jsem ho chtěl hodit dolů, ne? Už jsem ho skopíroval. OK, a teďka musíme udělat tu... Teďka aspoň uvidíte, čemu se vyhnete, když se naučíte používat nástroj na správu citací, jo. No počkej, dopravdu, to je přesně ono, takhle to nejde dělat. Čemu ono to vkládá? Jo, v Open Sansu, shit, já jsem zapomněl. Že to stejně potřebuji hodit do kalibry. No, jako zas tak super vlastně to není, ale pak když pak musíte scrollovat nahoru jak dolů a idioti a pamatovat si stránky, tak tady tomu se vyhnete, no. Pak hlavně jde o to, že to Zotero nebo ten Mendeley, vy v podstatě máte jakoby správu citací vložený do toho programu, ale Zotero je takováhle věc. Já jich tady nemám moc, protože jsem to využíval jenom na pár věcí na ty. To je vlastně správa zdrojů a vy si uděláte různé složky zdrojů a tady prostě sem nakopírujete zdroj, studii, knihu a tak dále, můžete si ji poznámkovat, jo. A tak dál. A vy vlastně toto Zotero propojíte s tím vaším psacím softwarem a sem vlastně už jenom vložíte nebo editujete bibliografii. To znamená, že já když prostě to vyvolám, jo, právě no. Ono mi to blbne občas a tak. Ale prostě mělo by, pak sem vložit jakoby citace přes čárku a tak dál, akorát mi to dělalo takový hovadiny předtím, který jsem nechtěl pak řešit. Ale v podstatě vy jste schopni vybírat v těch zdrojích a to, co máte vhozený v tom Zoteru, nebo v tom Mendeley, a vlastně sem už se má vložit citace podle určitého formátování, jaký chcete. Já třeba používám to formátování ISO 690, který je požadovaný různýma českými vysokými školami, nebo budete používat to IEEE, anebo Harvard, nebo Nature a tak dál. A vlastně můžete skrze to i spravovat ty citace a prolinkovávat, no, což je prostě fajn. Říkám, já to začal dělat pozdě, takže už to neřeším. OK. Jak moc těžké udělat bakaláře? Záleží, co děláš, jak moc tě to baví a co po tobě chtějí, hele. Já třeba neudělal státnice, protože jsem se neučil. Když jsem si to dodělával o rok později, tak jsem se učil a bylo to v pohodě. Ale jako musíš tomu dát čas, no, jakože nedá se to úplně super ochcat. Mně taky, že jo, já když jsem si to, teď dělal toho magistra na kombinovaném studiu, teda to je důležitý. Na prezenční bych fakt neměl čas a hlavně byl covid. Jsem měl jako dost úkolů různých, a jelikož jsem si vlastně dal dva ročníky do jednoho, protože jsem chtěl mít tady ten rok čas na jiné věci. Jej. To se fakt povedlo. A tak udělal jsem aspoň nějaký fakta a tak. Tak jsem byl docela busy, no, v tom jednom roce. V tom jsem měl jako napsal hromadu seminárek a různých věcí a to mě docela jako čas vzalo, no, učit se na ty zkoušky. Ale jako já se to chtěl vlastně učit, no. Záleží na škole, záleží na oboru, záleží, jestli to baví. Ale bral bych to takým způsobem, že když to je něco, co chceš dělat, tak tě to jako na jednu stranu donutí dělat do věcí, které by se sám nevybral, číst věci, které by ses nevybral, dělat seminárky, které bys nechtěl dělat, ale to je ta přidaná hodnota, jako když si v tom najdeš tu přidanou hodnotu, tak čas, no. Čas tam určitě je potřeba. Těžký, no, záleží. Já si myslím, že Dersl tady, nevím, který jestli tady je, tak tady studuje medinu, tak má trošku jiný zážitek než já na mediálkách, že jo. Čistě kvůli objemu informací bych si troufl říct a přístupu k tomu tématu. A Foucaulta tady taky nemáme ještě? Proč tady máme Foucaulta? To byl ten Subject and Power. Si myslím, že jo. Má to nějaký doj? A nebo to byla kniha, ty jo. Jo, je to ono.
Ale v tu chvíli furt potřebuju toj. A kde to je? Proč to nemá žádný digital bearing defer? Identifikuj se! Proč se nechceš identifikovat? Ty odporný zdroji. Já tam mám vyloženě ten text. A nemůžu tu najít to. OK, tak to musíme hodit přes něco jiného. JSTOR. Jasně, jasně, jasně. A kde je identifikátor? Taky není on. Kámo, neprovokuj mě, nebo to musí dělat ručně, ty jo. Bohužel citace.com poměrně má jako omezený způsob, jak operovat s jinýma než standardizovanýma identifikátorama, jako je ISBN a DOI. A jako věci jako URL odkazy na studie a takhle ty nefungují většinou. Zahraniční ISBN, respektive ty identifikátory knih, taky úplně nefungují. A se snažím nějaký rychlej způsob, než to začnu dělat ručně. A bych potřeboval, aby někde to měli uložený, kde budu mít ten identifikátor. A to můžu hodit na citace. OK, je tady ISBN. Jo, OK, to je ono. Můžeme použít tohle ISBN, ale já se obávám, že ty citace to stejně zpracujou, tyjo. Nope, samozřejmě, že ne. Počkej, ale to není ono. Fan helvete. Počkej, je to ono. Ok, zjistíme hned, tady jsem našel nějaký toj. To vidíme do citací. No vida, že to jde. No vida, je to ono, bylo vlastně, že Power Critic Inquiry 1982, 770, ano. Teda najít, to bylo něco. To je právě vtipný, když máte ten dokument, četli jste ho, no to není zas tak dlouhý, ale ale ten dokument sobě nemá ten identifikátor, který ho musí najít. Zase lepší, než to pak opravovat zbytečně, jak to dáme prostě normální klasický kalibry. Bych to potřeboval stejně tady to zatučnit a to, kdybych vložil jenom zdroj. OK, to jsme byli na straně 30, ne, nějak něco? Ne, tady jsme byli. OK. Foucaulta máme, Valimana máme. Ty vole, Lemke, proč já cituju tolik lidí? Existuje několik dalších způsobů, kterými můžeme vnímat algoritmy a moc, kterou mohou oplývat. Lemke vidí algoritmy pouze jako prostředky moci technologických společností, kteří skrze ně dosahují jejich kapitalistických cílů. Beer ovšem například služby Last.fm uvádí, že moc je ukotvena v samotné technologii a procesu algoritmů, které mají schopnost měnit kulturní a poslechové prožitky. S ním do jisté míry souhlasí Diakopoulos, který vidí moc algoritmů ve schopnosti autonomně se rozhodovat. Moc algoritmů je také vnímána jako síla schopná ovlivňovat prožitky i chování lidí ne z pozice útlaku, ale zdola, jako všude přítomná a produktivní moc či hybatel. A tady v tom odstavci máme 4 zdroje. A já jsem docela, možná to zní trochu na dutě, ale já jsem relativně spokojen až hrdý na to, že jsem se snažil jako představit různý pojetí těch problémů a snažit se jako argumentovat. Ne všechny části té práce takhle vypadají, jo, abych se přiznal, to jako ne, bohužel. Ale s některýma částma jsem relativně spokojený. No a ty vole, Lemke, jenomže já jsem nikdo z nich, že jo, Lemke jsem zase schoval, no jasně. Lemkeho, možná Diakopoulos, Bukr mám určitě ready, protože Bukr to víme, že je, to je ta 220ková. Takže Bukr můžeme rovnou upravit na 2020. 34 tu máme určitě. Bíra, tyjo, Bíra mám možná taky, ale toho už jsem použil někde, ne? Jop. Takže Bíra máme taky. To znamená, že nám chybí Lemke a Diakopoulos. Diakopoulos. Jo, tak toho jsem necitoval, takže musíme Lemkeho a Diakopoulos. A Foucault je ten samej. Cool. Dobře.
jsem ho tam měl. Ne. God damn it. Kde jsem měl Lemkeho? Lololo. 2012, to bylo to... Bylo to ono. A to bude tohle. Byla ta knížka, ne? Jo. To mi zase nevyhodí i sebe, ne určitě. Šiat. To musí dělat ručně jak trubelín. Počkej, ještě je šance, že to hodili sem. Jo, tam je furt, ale Isebeno by mohlo jít. Tady to Isebeno se tváří, že je v dobrém formátu. Ono to má prostě problém se zahraniční literaturou vytištěnou, to je prostě, ale, ne, to je jiná, to je studie, to je mi k ničemu. No nic, no nic. Takže, ještě se zkusím podívat jinde, jestli nemají tady, počkat, že by, ne, to je furt ten Taylor Francis, ok. Ok. A ještě tady mám jedno i sebe, no třeba se chytne, chytnou citace, je vždycky super tohle, tyma. To je právě, a ne, to je právě dobrý, že ten, že Zotero a ty podobné věci se s tím docela vypořádají. Že oni berou, jim stačí URL té studie nebo knihy a oni už si z toho vytahají ty data, co, ta data, co potřebují, a pak vám to vloží do té práce. Vyloženě tady to bohužel citace úplně nejedou. Na Last FM jsem byl, fakt jo, ICD, vidíš to. Patriku zvědá, tady už se stříhal a zase bez těch zvuků. Jo, ne, hele, dneska budu stříhat další dávku, takže já se na to pokusím myslet, dneska mi to napadlo dopoledne. A ano, já vždycky, a já to vždycky si rozkotal, že jsem nenašel vhodný zvuk tu chvíli a řekl jsem si fuck it, práce navíc. Ale dloubá mě tvoje tvrzení v hlavě častěji, než bych chtěl, hele, takže asi bude nejlepší, když to prostě vyřeším. A najdu nějaký ten zvuk, co jsem chtěl najít a... A tak, ok, hele, takže nic, no. Scientific Research, Valiman, toho jsme dali pryč, tam musím pročistit trochu, takže... Lemkeho, no, ok, tak nic. Takže musíme udělat ručně, protože ty to se nespolupracujou. Lemke je kniha, která patří sem, a byla to ta kniha, která byla... Jo, to patří mezi odborní zdroje, trochu bych si říct. Sem patří... Pak se ještě projdu a chceme dát u knížek dávám tohle. Me, ok. Kontrolu a jednocení formátování zdrojů nechám na budoucího Patrika o dva dny později. Tak, jinak se to snažím řešit už přitom. Když to dělám ručně, tak tam většinou přehlídnu nějakou drobnost, kterou tam podle toho našeho typického formátování. A je to zajímavý, jo, že když máte, když se podíváte na vaše, jako, jak to říct, návody pro citování třeba na FSV jsou jako, existuje několik jako typů a triků, nebo respektive pravidel. A v podstatě zjistíte, že pokud se budete řídit nějakýma obecnýma pravidlama, tak vlastně formát si můžete zvolit skoro, jaký v úvozovkách chcete. Pokud tam budou podstatné informace. Ale na druhou stranu je přehlednější, když to děláte podle jednotného formátování, takže dodržujte jednotné formátování, vám v finále řeknu. Musím pro tebe vymyslet nějakou odměnu. Budou dorty? Foucault tam máme, Valimana máme, Lemkeho máme, Diakopulose z nějakého důvodu nemáme, pojďme najít Diakopulose. Vždycky si člověk musí vzpomenout Diakopulos 2015.
Algoritmy accountability, jo, jo, to je dobrý text. To je nerozbíral jsem ho na streamu, já mám pocit, že ne. Ale to je dobrý ten, to mám vytištěný dokonce někde. Doj. Citace mi vygenerují krásu, já tu krásu vezmu, krásně si ji skopčím. Diakopoulos, máme to napsaný správně, máme. Takže slezeme sem, hodíme. Dčko je tady. Diakopoulos. Hodíme to do skalibry a jsme tam. Digital journalism, blablabla, to je správně, ok. Do jistý míry to má, kdybych měl víc času, tak to má takový i uspokojivý element dělat to ručně, tak vám to jako postupně plyne a kontrolujete, takhle jako, i, jako dobrá rada je, že i když budete používat Zotero nebo ten, nebo to Mandalay, tak vždycky to stejně musíte kontrolovat, jestli je to správně, tam může být nějaká chyba, může to být prostě špatně sformátovaný nebo tak něco, takže stejně to musíte kontrolovat ručně ve finále. Ale pak to je praktičtější, že to máte různě prolinkovaný a můžete to jako, rovnou, jako najednou předělat hromadu citací a má to své výhody. Proč je tady 88? To je 82 ten Foucault, ne? Myslím, že to je moje chyba tady to, jo. Jsem udělal chybu. 88, nebo jsem, měl jsem nějaký 88-kovýho Foucaulta? Škrt. Oh shit, počkat, možná že jo. Moc existuje pouze v případě, že je realizována. Neříkal to náhodou v tom Technologies of the Self? Ne. Se radši ještě podívám. Ok, tady o tom trochu mluví, ale já si nemyslím, že to je ono. Já se ještě pro jistotu, já si myslím, že to není ono. Rád bych to misinterpretoval tady na jiný zdroj, ale já si myslím, že by to měla být 82. Ale jako mohlo to být v té 88, ale takhle to nejsem schopný rychle najít. Na úkol se řadí citace podle abecedy nebo podle pořadí použití. Já to dělám podle abecedy, protože mi to přijde přehlednější. To je vyloženě věc, kterou jsem si vzal z toho já. Spoustu věcí jsem dělal podle doporučení školy, ale dělám to podle abecedy, protože mi to přijde logičtější, upřímně. Protože když už, kdyby to bylo podle pořadí použití, tak je podle mě praktičtější to rovnou linkovat přes ty, víš co, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A u nás je možný dělat tři způsoby, jak jsem říkal. Že podle pořadí použití by bylo, kdybych já to linkoval v, jako víš co, nakliknutelnou poznámku v hranatých závorkách nebo jako index. Ale já to dělám tím harvardským způsobem, který dává smysl použít abecedně. Pokud nepoužíváš nějaký software na zprávu, který to linkuje rovnou. Protože lidi, kteří to dělají harvardským způsobem a neřadějí to abecedně, to je chaos se v tom vyznat pak. To je hrozný, když pak lezete do těch a je takový, ok, a to bylo, který to byl. Si myslím, že když to děláte bez té softwarové nápomoci a bez prolinků hypertextu vevnitř, tak je lepší dělat to abecedně, to je jediný způsob, který mi dává smysl. Říkám já z pozice své autority kořenáře bakaláře. OK, dlouho nic a Postigo. A Postigo je článek, že jo? Yep. Postigo je článek, to máme krásný příklad toho. Wait, what? Proč? Co se děje? Něco špatně s tím urlo? OK, dobrý. Dobrý, jo.
Takže to si uděláme, pěkně ručo, protože články dělám ručo. Takže to je Postigo teda. Postigo 2.14. Postigo 2.14 patří do dalších zdrojů. Postigo, Philips, Pepe. Ale. Kámo, ty vole, nedělej mi tady to. Ale jsem mohl skopírovat, ale to už je, no. Co mám pocit, že něco dělám. A jak jsme měli v pořadí, to bylo 2014. To si myslím, že jsem dělal jsem to tečky nebo ne? Nedělal, ne? Dělal a už se nejsem jistý. Citujeme to. O, rozhodně jsme to citovali dřív, něco se stalo a já za to děkuju. Honza Radvanský dal Saba Jahodaxovi. Díky Honzo. Bakalář Kořenář ke všemu má komentář, přesně tak, hele. Jako citoval jsem to dřív, ale dneska jsme to tam psali, tak buďme teda fair. 26.4.2022. A následně dostupné z... Ne, shit, já jsem to nehodil do... Cool. Nejsem moc daleko teď, debla tam moc. Jsem myslel, že jsem na 30 už. What? Jo, tady. To byl ten Postigo. Jo, takže 42 můžu smáznout, protože já to nechci duplikovat. Takže poznámky jsou poznámky, případně zdroje, které nejsou citovaný dole. To chci mít rozdělený. Abych, že když už mám tady uvedenýho Postiga 2.14, tak to odkazuje na zdroje. Případně je tam indexák, který buď vede přímo k poznámce, anebo je ten zdroj uvedený tady, ale nechci to duplikovat právě. Konání probal úsledky, Bukr, to je zase ta dlouhá Bukr, že jo, takže, tak, protože já mám dvě Bukr, cituju, jednu její práci o algoritmic, shit, algoritmic shit, ano, ne, ty humanities, ne, ta algoritmizovaná společnost je studie a pak má právě knížku, to je jaká odbornice na téma algoritmu, jako, dobrá. Co bych si říct? Bere to fakt jako povšechně. Odborně z různých úhlů. Tak, Postiga jsme ocitovali Bukr taky. Kurace sociálního života. 114ková Bukr je zase naše... Ako mohl bych technici za to říct tamtéž, ale jsem v nový kapitole, takže fuck it. Sociologická encyklopedie. Nechtěl jsem sociologickou encyklopedii citovat dole. Wait. Že jo. Takže Nešpora chci citovat, že jo. Yep. Takže Nešpor 2017. OK. To znamená, že se půjde pryč z odborných zdrojů ještě, že jo. Kde jsme byli? Tady? Ne. Tady? Tady? Ne. Kde jsme byli? Sakra, tak my jsme... Tady jsme byli, jo. Selek. Takže Nešpor 2017. Místo 42. Počkat, ale... Jo, ostranu jsem to dobrý. OK. OK. A tady popisuju právě rozdíly mezi jakoby přátelství v pojetí technologie jako algoritmu a následního jako promítnutí něčeho, co člověk vnímá jinak, než jak si pracuje algoritmus. To znamená, že když se řekne přátelství na Facebooku, tak jak vlastně Facebook uvozovka ukradl termín, který my si nějak popisujeme a jako chápeme, na základě čeho ho chápeme, jak je chápáno přátelství,
a následně jak pojímá algoritmus Facebooku přátelství, což znamená, že vy jste bot, druhý uživatel je bot a mezi vámi existuje edge a na základě affinity toho edge existuje přátelství, víte co, jakože to je ta hlavní pointa. Takže jako rozhodně to není to samý, co chápeme v rámci jako sociologie nebo psychologie jako přátelství, tak. Čiž vlastně dochází ke kuraci sociálního života skrze algoritmus, to je moje pointa. Že Latura ale mám, ne? Jo, Latura mám. Tady máme zase Bukera, počkej, která to je Bukera, ale tady v tom případě pokud má algoritmus. OK, počkat. Mám tady někde Bukera? Nebo jsem ji nechal na... Já jsem ji asi nechal. Ne, počkej, možná bude... Ježiši, kde bude? Media 20... Výzkum tam nebude, sociologie? Ne. Nová média? Tady bude Bukera. A Bukera bude mít tohle. Jo, algorithmic imaginary. A já jsem říkal strana 12.13. Se obávám, že stejně nebude odsaď. Hlavně bych to blbě citoval, protože to jsou PDF-kový strany. A já tady říkám, což říká. Algoritmus to informace, konkrétně myslím, že mu nabízí obsah. Jo. Tyjo, to můžeme i odsaděl vlastně. Ona tady řeší ty příklady, jak... Jo, algoritmus předělává, tady to je vyložen kapitola věnovaná kuraci sociálního života. Ale nevím, jestli to, co zrovna tady říkám, cituje... Jako, nesplet bych se, kdybych tu myšlenku nasměroval sem, ale já si myslím, že to tvrzení nenasměruju sem. Já jsem totiž idiot, tady si to neoznačil. Já jsem citoval tady Bukera Brooklyn, když jsem to psal a nedošlo mi, že mám dvě, že jo, 2.16 a 2.20. A pak jak blbec musím hledat, kterou z nich jsem to bral. Počkej, tady je ta vysoká afinita, to znamená 6.7, takže já když na 6.7, což mimochodem evidentně nesedí ještě s tím, já to citoval podle PDF-kovej stranek a ne stranek toho zdroje. Co řešíme na 6.7? Faulty prediction, wow moment. A ona tady mluví o zobrazeném příspěvku uživatelů s vysokou afinitou na přátele. Ok, jinak. Aha. Ok, tak to asi řeší ono. To bude z té knihy oboje. Jop, Guild by Association, jop, to je kniha. To bylo možná rychlejší řešit, ergo. A. Jo, ok, to lze. A... Ok, to je všechno vodní. Jo. Ježiš. Ok. Delegace moci. Čekám to účet, jehož jeden je zaměrně manipulováno, to jsem dal nějakou definici, ale ok. Wilson... Je 2.16. OK, byl jsem určitě tam mám už. Ezra Klein, A43, počkat. To je článek, jup. Mimochodem je vtipný, kdybyste chtěli... Já teda teď jdu třeba linkovat článek z Voxu, jo.
A mohli byste namítnout? Čau kočko pse, řešili jsme TikTok, řešili jsme Twitter a Muska, pak jsme řešili obecně problémy kolem sociálních sítí a tak dál, a pak jsme řešili Pekovou a dostali zase přes sociální sítě a dostali jsme se k tomu, že dodělávám svoji diplomku, ale o algoritmech sociálních sítí. Tak, teď zase kontroluju zdroje, respektive doplňuji zdroje. A to je právě vtipný, že byste mohli říct, Patriku, jak to, že cituješ Vox, proč necituješ odbornou práci? Well, actually, já jsem zjistil, že jsem mohl citovat odbornou práci, nemyslím, že to byl tady ten konkrétní případ, ale její zdroj na to tvrzení v té práci se odkazoval na New York Times a Vox, takže jsem řekl, fuck it, nebudu se snažit vypadat cool, že cituju odbornou práci, budu citovat zdroj té odborné práce k tomu tvrzení a přeskočím zdroj sekundární, který byla odborná práce, ke zdroji primárnímu, což byl článek na Voxu. Protože článek na Voxu nemůže být bullshit, může to být prostě docela komplexní článek o algoritmech, zdrojovaný jako svině, což je tady ten případ. Tak jenom tak, že jako jsou, občas jako zjistíte, že jsou různé cesty, nelomeno odbornosti vašeho zdroje. A pak je to už na vás a na vaší zodpovědnosti, co by citujícího, jestli chcete vypadat cool, anebo citovat primární zdroje. A my chceme citovat primární zdroje, což znamená, že my sem dáme Klein 2016 a vytvoříme si citaci na Kleina. A klo. Ale. Ale, nemůžu psát. Tak, 2016, počkej, já tam nedala předtím ještě médium jedno, kruci. Vox. Citace 26. Citová, ale tři. dostupné online. Tak. OK. Tady máme tu delegaci moci. Kde? Tady někde? Jsme to udělali celou hodně, koukám. Wilson. A tady máme toho Kleina, kterýho můžeme smáznout. User is Facebook's most biased curator. Aha, ok, jdeme dál, odkladili jsme jako gatekeepři. Jo, zaniká každý mnoho zpráv, to byl ten Ezra, ok. S tím musím udělat zase pořádek trochu. Oh. Ježiši, proč ho tady nám uloženýho? Tak, Ezra. Jo, to je ono. Robert Ezra Park. Pojď mi. The immigrant press and its control. A nějaký identifáč, co? Máme? Jich. Tyba, to zase nebude fungovat, žádný ISBN tady. No zkusíme to, ale citace se s tím neporadí. Musím dělat ručně. Proč ne... Citace pro? Hele, protože problém byl v tom, já jsem tam měl nějaký účet, nebo jsem se tam přihlásil a v době, kdy už jsem měl rozdělaný jeho hrozně moc textu, tak jsem si řekl, že nebudu začínat s tím, že to celý předělám. Ale s tím, že prostě to udělám, že už to prostě dodělám na prasáka. To byl důvod, proč jsem nepoužíval Zotero, který mám dlouho, proč jsem nezačal používat Mendeley nebo citace pro. Protože prostě už jsem to měl rozdělený tak daleko, že už jsem nechtěl to jakoby znovu prokládat softwarem, takhle bych to řekl. A proto říkám, používejte ty možnosti, co máte. Nedělejte to jako já. Koho jsem to chtěl, toho Ezru? No, to se nechytí.
Ještě tady mám jeden identifikátor, počkat. Tak pojďte citat. Jako já, mimochodem já na ty citace používám, jo? Citace.com. Jenom ne to pročko. Ještě možná bez tohohle. Nope, nevadí. Fuck it, tak to uděláme ručně, to se hlučí tak moc. Počkej, ale to není Ezra v tu chvíli. To je Robert Ezra Park, že jo? Já jsem tady dal špatně. Robert Ezra Park je on. Jo, sociolog, no jasně, nejsem idiot přece. Dobrý, takže to má být správně Park ještě k tomu všemu. A Parka, je to správná strana? Jo, to jsem si ověřoval, 328, že jo? Zaniká každý jednoho zpráv. Jo, to je kapitola Survival of the Fittest v té knížce. OK. No, tak ho zase vytvoříme, no, Park. Opět zdravím a to vcípá. Byl jsem na herbe, čau, díky. Kolik budeš mít zdrojů? Hodně. Počet zatím neznávám, asi 10 stran zdrojů zatím. Ale to je takový ještě, hele. Jak to je potřeba, no, zdrojovat je potřeba. Trochu mě mrzí, že jsem už na začátku nezačal používat nějaký ten software, no. Ale to je tak, no, já jsem se prostě zabýval, jsem si říkal, musíš psát a pak teprve můžeš zdrojovat. Poučení pro příště, přátelé, jaké? Pokud budete už od začátku psaní si aspoň jako začnete používat nějaký ten software, Zotero nebo Citace Pro nebo Mendeley, a už od začátku si budete spravovat zdroje, budete mít to co v tom? Pořádek. Takže budete mít co? Duševní klid. Tak. Čekajte, ještě jsou. Či já tam dám nejdřív tohle, pak tam dávám rok. A edice, to je takováhle, New York, reprint, jasně. A jaký tam dáme identifier, tyjo, asi to ISBN, no. Asi ISBN. Jako stejně to tam prolinknu z toho archivu, ale dáme tam ISBN identifikátor. Já to používám jako naskenovanou PDFkou verzi, ale dáme tam tady to ISBN a dáme tam dostupné z... A jelikož to je kniha. Okej. Nějaký jsme vůbec strany, já to vždycky zapomenu. Půjdu moc daleko nebo moc dolů. My jsme u... Moc jsme měli delegace, ne? Delegace moci, takže jsme na straně 29. Už jsme u gatekeeperů jsme, okej. Okay. Tady jsme 29 teda, okej. Okay. Strážce brány, Rajfová. Máme Rajfovou? Jop, dobrý. Nezmlátí určitě, že cituju tyhle slovník. White 1950, máme Whitea. Nope. Ale máme 2x1950 kovýho Whitea, OK. White, kde jsi? To byl ten gatekeeper, jo. Cool, to má krásný, to je vždycky radost, když to má normálně doj, který můžu použít, to jo. Ježiš, akorát občas vyhodí error, že to místo lomítka vyhodí tři znaky, že to musíte předělat. I v těch citacích. Jim to trvá nějak? Ty jo. Dneska úspěšně jeden zápočet za sebou, 4 to go, tyjo, Mystic Person, dobrá práce, posíláme vlnky, hele. Přátelství mezi botem a reálným člověkem zní jak suturami. Si to zase nějak sekli teďkon. Tak já se dojdu pro pití, než naskočí.
Oh, ty vole. Nechce, jo. Citacím vadí to, jo. Něco je špatně, očkat. Něco se špatně skopíroval v tom, tom identifikátoru, podle mě. Většinou s tím nemají problém jinak. Tady to dáme pryč a já to zkontroluju. 7/1/0 no. V čem je problém? 10/1/77 A už. Nějaký buglí jsou občas. A to je teda white. White. Kam ho dáme? Sem patří white. OK, všechno sedí jinak. Si myslím, že jo. OK. Zpátky na 729. Čeho jsme měli? Co jsme měli? Rifle máme, white máme. Buker. A mluví o gatepickerf 20ková nebo 16ková Buker? Vyloženě jako takováhle citace, tyjo. Buker 7 až 8. Vážně, Patriku? Vážně? To je to, co uděláš? Ale tady schrnuje to svoje program sociality, což je takový vtipný, jo. Já kdybych citoval technicky na tu 16, jako z roku 2016, tak Buker pak cituje sama sebe v roce 2020, takže to takový, jakože když, technicky za to, když necituju 2020, tak ona vychází z vlastní jako definice program sociality, což je takový její koncept, který ona vlastně definovala. Což program sociality je vlastně podstata toho, jakým způsobem ovlivňuje algoritmy a technologie naší sociality jako funkci v rámci společnosti. Jo? Zajímavý koncept. Se proč nemá knížka Ctrl F, jo? To je moje jediná výhrada vůči knížkám. Miluju knížky, ale Ctrl F bych potřeboval. Má tu rejstřík? Má tu index, holy shit, OK. Takže já potřebuju gatekeeping. Gun, Galloway, Gillespie, Gomez, Google. Gatekeeping, ha. 7 až 8. Vole, to vím, že je 7 až 8. Tak to by mi nepomohlo. Ale je to asi tady, no, je to ta kniha. Když vám dojde, že OG CTRL-F byl index lomeno ten, co? Rejstřík, tyjo. Takže víme, že něco takového existovalo. Pascal. Jo, to jsem si ještě, jsem si myslel, že... Já občas jsem pro jistotu napsal celý to dílo, protože jsem si nebyl jistý, do jaké části práce to půjde, jo. A tady už víme, že citujeme Franka Pasquala z jeho Black Box Society už mnohokrát předtím. Za moc počítá ze skutečnosti McKenzie. McKenzie 2.6. To je přes Buker, jo, ok. Si můžeme citovat primární zdroj, který to byl. McKenzie 2006. Cutting Code Software and Sociality. To možná už použil, ne? Aha. A je tohle. Ale to by mohlo existovat do ikona. Čkat. Když to říznem tady a... Jo, je na to. OK, super. Máme ho. Zase jsou nějaký dneska... Co dělají to? Nějaký zabogovaný. OK. Tady ten pak už se mi dlouho nestal. Citace mi odmítají ukázat citaci. Co to je stávka citací tohle? What the hell? Ukázat citaci chci. Teď ne, hele. Teď fakt potřebuji udělat ty zdroje. Není čas na... OK.
Jesus, tak ještě jednou refresh. OK, co to F5? Taky zavřem. Otevřem novým okně, vložíme znovu citaci, dáme ji vygenerovat. Já občas ale blbnou, já si to vybavuju, že občas jsem měl s citacema problém, že občas jim strašně dlouho trvá najít něco. A pak se rozhodnou, že vám nezobrazí tu citaci. Tě. Počkej, nej to... Nej to zas ta situace, že po mně chtějí, abych použil pročko, že ne? Mám pocit, že už se mi to jednou stalo. Ale oni by neměli mít frýčka žádný omezení na počet citací, ne? Nebo jo? Protože ono mi to vyloží, jenom nechce ukázat citaci teďko. A nevím, jestli to znáte, že prostě máte citaci. A jako nic. Nic to nedělá. Teď ne, kámo. Teď potřebuji, abys fungoval, ale... Asi potřebuji fakt pohnout. Fuck, okej. Mám ještě účet na pročku. Tyjo, myslím, že jo. OK, zkusíme znova. A ukázat citaci. Ne jo. Vyloženě přestala fungovat funkce ukázat citaci i na pročku, jako. Zřejmě srandu, ne? Když dám uložit, OK. Skopírovat citaci. To mi neříkejte, že to bude takhle po každý teď. A počkejte, ale McKenzie už jsem dělal, nebo ne? Ne, nedělal. Aha. Cool. Díky citace. Že jste mi tam hodili to kodový rámování. To. Boha jeho. Počkej, to... Jo. To ještě musí být Harl. Je to McKenzie, ale psaný Harlem. Takže to musíme tady jenom upravit. A kapitán Ruký, holy shit, kapitáne. Zdravím tě, 35 měsíců. 35 měsíců. Dobré odpoledne. Počkej, to znamená, že za měsíc už to budou 3 roky? Ty budeš první, ne, kapitáne? Mám pocit. Ty bláho. 3 roky sabu normálně. A je neuvěřitelný. A je neuvěřitelný. Paskala, Harla máme. Altheide and Snow 1979, to je co zas? To je ten gatekeeping, masová média vždy přidazovala určitým hlasům více váhy než jiným. Jo, to je zase něco jiného. Už jsou 3 roky, ty máš 3 roky, Patriku, napiš něco do chatu a uvidíš. What? Oh. Kdy máme... Kde se dá najít historie jako Twitchovýho streamování? Kdy jsem měl první... Jo, vidím 36 měsíců, no. Kdy jsem měl první stream? Pamatuje si někdo první stream, protože já ne, ani náhodou. Počkat, 3 roky, takže jsem začal streamovat, počkej. 2019, ale to bylo to... To bylo to léto, co jsme začali streamovat Longdar. To jsem streamoval až tady, asi jo, co? Když jsme poprvé dělali Total War a Longdar, ještě když jsem měl jenom noťas. Ty vole, to je jak 100 let zpátky. To jsem tady na stole měl noťas se starým monitorem. Teď tady mám, tyjo,
fucking awesome PCs, dvěma, ok, jenom dvěma monitorama, no. Označek, já jsem ještě neudělal označek na trojku, no. No já to udělám, protože jsem nevěděl, že to je tak blízko. Oh shit, to je jako už 3 roky streamujem. Já se jdu podělat nějaký historie, ne? Jak to se s tím, počkej. Twitch? Kanál, ne, nastavení nějaký. Kanál videa. Nějaký přehled, analýza kanálu třeba. Kde to zjistím? Váš Twitch, počet sledujících. Puh, kde to může být? To jsem nikdy nehledal, totiž tady to. Nějaká historie nebo nastavení jako... Dřív si na to měl addon, jenže si ho vymazal. Jo, ten... Dole. Ale tak ten byl stejně pro ostatní, ne? Mně se tam nelíbil vizuálně totiž. Já ho můžu klidně zapnout zas, to rozšíření, pokud je zájem. Statistiky, kde jsou ještě nějaký jako hlubší statistiky, počkat. Počáteční datum. To znamenalo, že by to musel být teda nějaký duben 2019. Já tady vidím pondělí 6.5. Něco. Možná jsem streamoval jednou předtím, ale mám pocit, že tady duben nic. Duben nic. Možná je to založení kanálu? Ale vidím tady 6.5.2019 nějaký stream. Jestli tady již blbě udělal ten, počkat. Ježiši. Dobře, jsem nastavil koncový datum, vole. A já mám červenec třeba, takhle. 2020, aktualizovat. Ne, není to prostě schopný. OK, geniální. Hm. Možná je to od nějakého založení kanálu, nebo tak něco, ne? To jsou věci teda. A mimochodem blížíme se k tomu, jo. Blížíme se k achievementu za 1000 hodin vysílaných. Máme 979 hodin teďkon. Takže budeme teďkon slavit jako 3 roky a 1000 od vysílaných hodin? To je hezké. Možná je to hezké, těžko říct. To záleží asi dost na vás teda, jestli je to hezké. Počkat, pozavírat, ať to nemáme bordel. Media Logic, to je ono. Krásně vychází, no. Jako máte tady podstatně víc materiálu, než jako... hodin obsahu než toho, než ve faktech, no. Si troufu říct. Čím to asi bude? No, už to jde ukázat situaci, to byl nějaký krátkodobý bug, to jo. Počkat, ale to je zase něco jinýho. A proč mi to vyhodilo tohle? Co se děje? Jo, protože to je kapitola v knize, proto, takže my musíme nacitovat, myslím, že to je sice Altaïd a Snow. Ale, jak se to vlastně dělá tohle do prdele? Já mám citaci z toho Mazzoleniho, což je International Encyclopedia of Political Communication a tu kapitolu napsali oni dva. Ty vole, jak se dělá, když kapitola je autorství Altaïda a Snow, ale je to ve skutečnosti Mazzoleny? Přitom ten Object Identifier mě navedl na celou tu knihu místo na tu kapitolu, kterou potřebuju.
Aha. Media Logic je Altaïr Robert Snow? Teď jsem z toho úplně zblblej. Počkej, možná je tady chyba v tom identifieru, já si to ještě musím ověřit. No, to možná byla skutečně to možná byla chyba. No, to je lepší. To je ono. Jsi říkal, že to nějak nesedí, že to nebyla jenom... Proč tam je tohle? Co to musíme odstranit? Protože, ale tohle je view full text. Jo, protože to je recenze. God damn it, ok. Já jsem si říkal, že to nějak nesedí. V tom případě to chcem jinak. To je vždycky zábava tohle. No, tohle chci, ježiši. Já nechci recenzi, já chci knihu, co je tam tak těžkýho, tyjo. Vrejně to je těžký. To asi zase budu muset udělat ručně, tyjo. Ne, to je zase recenze. Šiši, ok. A s tomu zase musím udělat ručně. Já jsem měl někde nějaký PDFko. A samozřejmě... No, asi musíme udělat sami tady to evidentně. Blablabla, číslo, digital reproduction, není tady zase doj. Jej. No tak nic. Takže update snow. Strany, počet stran, 200 něco to bylo, ne? 256. OK, ještě potřebujeme číslo. No tak, kde je číslo? Jméno UCLC? Ne. Tohle jsou radosti vždycky, proč to je po každý v jiném formátu, tyjo. Tady je jedno osoba, no. Šel, to je jiná verze. Ale tak je taky 79, tak to je blbost. Media Logic, pojď mi. Ne, to je... Ne, je to ono. OK. Počkáme, to vlastně nebude dostupný, protože je dostupná jenom ta recenze. To je vlastně asi není dostupné, ne? Dejme tam ten link, ale já si nejsem jistý, že ten WorldCat se počítá jako takový spíš sborník, jako taková databáze, než cokoliv. Neuploadl bys prosím záznamy z Total War na Patrikovi streamy? Hele, Forestry, myslíš ten novej? Jo, mohl bych, hele. Já tam mám už takovou hromadu záznamů, který jsem nezveřejnil ještě. Jo, uploadnu. Protože já tam mám starý záznamy, když jsem to... Ježiš, jsem se mal vylpití. Když jsem to hrál ještě před třema rokama, akorát tam většina z nich neprošla, protože jsme používali ne DMCA hudbu. Takže některý ten YouTube vyloženě zablokoval, jak tam zůstal jenom pár. Ale jo, uploadnu to tam. OK, dobrý, deep learning, Goodfellow, Covington máme, Goodfellow taky ne, už ty bylo prčic. Taky ne, ježišimaria, to je zdrojů, to je strašný.
Dobrý, v pohodě, pokračujeme dál. Jo, to byl ten Deep Learning, ale to je ta knížka. Jo, super. To je ta MIT book. Takže tady to bude jiný zdroj. Nevadí, co děláme sami, to je v pohodě. To je ten MIT, jo, MIT Pressbook. Takže Goodfellow. Good. Oh, good. Protože to je Goodfellow et al, jo, dobrý. Akorát problém, že to vlastně nebude pod žádnou... Oni to udělali vyloženě, aby to bylo jako na takovým plaintextovým webu. V čistém HTML formátu, bez ničeho. Takže tady není moc kam odkazovat, než na dostupné z, no, prostě. Kdy to vydali? Aspoň tu máj, 2.16. Oči, ještě online potřebujeme. Pouze online, 2016. Počítal Deep Learning jsem dělal někdy už v březnu. Já to nechci si dělat všechno na ten den, kdy to píšu, ale je to fair asi, je to fair. Ale... To je všechno v tom plain textu, no. OK. Jedem dál. Ty vole, zase další, proč tam... Tady je zase Olsen. Dobrý. Barokas. Jsem si myslel, to jsem ještě nedělal. A co dělali? Zpracování velkého množství rychlých souzmarných algoritmů. Jo, to je ten deep learning teda taky. Jo, Big Data's Disparate Impact. Jasně, to je ono. Prosím, mějte nějaký doj. Jo, díky bohu, ty vole. Už tady baví dělat ručně. Tak. Ukázat citaci. Skopírovat citaci. Barokas. Barokas. What the fuck? Shit, a proč? Proč mi řekněte? Jo, dobrý. 30. OK, to máme, Barokas a Selbst. Olsen dělá co? Výstup algoritmu hlavního vzorek, na kterém se systém učil. Jo. Fuck, který to byl Olsen? Aha. Byly to ty Advanced Data Mining Techniques? To byl ten Google Flu Tracker, ne? Počkat. Jo, to je ono. OK. Dobrý, už to mám. Tady máme taky doj. Is fun. Tak co, lidi, baví vás to? Baví vás sledovat Patrika, jak vkládá zdroje do diplomky. To musí být super záživný. Ale víte co, člověk s tím hlout musí pohnout. Ať to máme hotový. Uh...
proč to děláš. Máme tady jo, tohle. OK. Toho máme. A Olsen blablabla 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 a toho Abul Fotuho jsem už dělal, ne? Jo, dělal. A Flaxmana taky, ne? Jo, dobrý. Tak, algoritmy jako černý skříňky a hned první věta máme zdroj. Ježiši, Patriku. Ale readera máme, dobrý. Dobrý. Pár jsem jich udělal mezi tím už. Takže proč je důležité vidět, jak algoritmy fungují? Doize ho mám. Bushman Whitaker, toho se nejsem jistý. Nemám. Vliv na myšlení a jednání člověka. OK, let's roll. Bylo by lepší si to vygenerovat přes site for me? Tak já to dělám přes ty citace. A jak jsem říkal, já nepoužívám ty... Jako stejně to musíš najít, že jo? Jde o to, že já stejně musím najít ve svých poznámkách, koho ti myslím, že tady nemám nalinkovaný. Že já stejně musím dělat tu práci, že to musím najít, že jo? A pak jako se cituju přes citace. Jediný, co nedělám je, že si to generuju normálně přes citace, že jo? Jediný, co nedělám je, že to nemám jako propojený do toho, což jsem říkal už párkrát, že, že to nedělám čistě jenom proto, že jsem to nechtěl. Už jsem to měl rozdělený takhle, tak to dělám takhle. Byl to ten Bushman a Whitaker z Media Influence on Behavior, je to ono, že jo? Jop. Hoď mi to sem, hodíme to do citací. Citace nám to krásně vygenerují. A jdem tam. Už mám hodně věcí na B, evidentně. Nechápu, proč tam citace stupně vkládají i tamto, jo. Jako úplně nedává smysl. Jo. Jo. Dobrý. Ne všechny citace jsou tak jisté, někde se používá APA a někde zase Harvard. Jo, jako jo. Je to tak, no. Akorát právě ty, že jo, jako citace jako takový, ti jedou prostě v té 690 a snaží se to držet. Takže já pak stejně ještě budu kontrolovat ručně. Že je takový. Ono pak přes různý ty softwary se to dá jako nastavit, Zota rozhodna tam se dá jako vložit ta 690, když tam není primárně jako ta citační norma jako v něm. Ale říkám, já to prostě dělám teď takhle, no. A jako jsme to udělali, to Pushmana. Dojsa máme Bushmana a ještě Enikopolov, tak toho jsem nedělal. Ne, Enikopolov a Petrova. Politické ekonomické důsledky, jo. Co je špatně? Enikopolov, Petrova 2017. Nikolopov, aha. Společenské, politické a ekonomické důsledky. To je ten Social Image Networks and Protest Participation, anebo... Fuck. Tady jsem si zrovna neuznačil, tady to je. Čo to je 2020, to nechcem. To je 2018. Wait, what? Neudělal jsem chybu? Enikolopov a Petrova. Tady to je ještě s týmem, jsem mě udělal chybu tady. Já jsem věděl, že jste nám nechat poznámku, odkud to beru. Občas člověka tak zdrží tady to. Mass media influence on behavior, počkat. Enikolopov Petrova, to je ono, 2017, to je ono. Ale v tu chvíli...
Jo, to je ono, ne? A já to mám v PDFku, už to vidím. Už to vidím, to je PDFko, ale to PDFko by mohlo mít co? To by mohlo mít DOI, že jo? A ve chvíli, kdy má PDFko... Nemá DOI. Vteřinku.
No, sorry, tohle jsem musel trochu mohu, jsem musel trošku reagovat tady to poslouchat. Takové důležité. Ne, nedumal jsem na diplomku. Já hledě dělat to, já už stejně jedu docela dlouho a teďka budu muset skončit z psychologicky podpůrných důvodů, řekněme. Takže já tady jenom dojedu tu citaci, kterou mi nechci. Já tady mám sice krásnou knížku v PDFku. Mass media and its influence on behavior, ale ona nemá žádný identifikátor, je to poser. Ještě to zkusím jednou tady. Ne. Mass media and its behavior, jestli možná ten semantics color to nemá. Ne, odmítá mi to dát. OK, reference. Ne. Site. Ne, jenom prostě export do endnotu. Tak já to tady jenom dopíšu a pomalu ten stream ukončím. Přece jenom jako skoro 4 hodky jsme dali, to není špatný. Uvidíme jak zítra. Počkat, kde jsem skončil? Human behavior a kde by mi to vydali? Institut to dělal, že jo? A 2017 to bylo, 2018, asi nejsem jistý. Foucault, jo, mám ho tam, no. Ale je důležitý pro tu moc právě, pro to pojetí moci, tak jako jela Buker a jak, jako algoritmy a moc skrze vědění právě, tak to je jeho framework v podstatě. A ještě jsem chtěla počítat, ještě to online, že to je důležitý takhle. A jako máme to PDFko, tak nechci se to počkat, teď nejsem jistý, jestli to online tam patří, teď si myslím, že ne, teď si nejsem jistý, protože jestli to online v závorkách nepatří pro věci, které jsou vyloženy jako web, ale mám tady ISSN aspoň, tak jsem budu aspoň ISSN. Krátký. A dostupný. Tak. A to byl chat, to máme. To je ten Enikopol v kolo. To je 31 stránek, máme teď pozdrojovaných. Wilson ještě můžeme přihodit. Počkat se tady na tu 44, co to je? Dobrý. Wilson máme taky, Pascala máme taky. Tak. A tady pak cítu ten výzkum, ne už. A mám Suchmana, OK, tak skončíme na straně 32. Ty vole, to je ještě spousta zdrojů lidi, ale dobrý. Maskovi? Tady přijímá tajné instrukce od dominátu ohledně diplomky. Každopádně. Tak jo lidi, hele. Já už to dnes tedy ukončím. A děkuji vám, že jste věnovali pozornost mému rentování ohledně Elona Muska a následně další věci ohledně sociální sítí a doktorky Pekové a tak dál. Ještě tam mám ten týdeník. Hermitone, proč se nezobrazil sup, děkuji ti, asi je tam něco rozbitého, já to tady nevidím, ale rozlučme se tedy týdeníkem. Víš co, dobře, už jsme dlouho nedělali, počkej, dám to
Já musím dát tu hudbu pryč. Takže byla odměna týdeník. Poznámky pod čarou i v textu. Poznámky pod čarou jsou prostě poznámky. S tím, že zdroje jsou dole. Zdroje jsou harvardským způsobem. Je pravda, že některé zdroje jsou linkovaný do toho. Do poznámky pod čarou, když to je taková ta věc jako nějaká statistická hovadina, která nemá pořádně autora. Ve smyslu, že to je nějaký kolektiv a já nevím. Statistiky užívání určitý sociální sítě versus článek v podstatě. No. Takže. Pro hermy. Počkej. Mám to tady to funkční? Jsou druzí a jsou družky. Děkuji vám za sledování této relaci a doufám, že jste si odnesli mnoho zajímavých podnětů. Každý tento podnět by měl byl dále používán a rozvíjen k budoucnosti naší socialistické vlasti. Doufejme tedy, že uzurpování veřejného komunikačního prostoru zlým imperialistou Elonem Muskem dopadne špatně a svoboda tak, jak ji chápeme v socialistickém smyslu, zůstane neovlivněna. Cenzura má být státní, soudruzi. Přeji vám hezký den. No dobrý, jo. Ježiši. Doufám, že jsi se sebou spokojený, Jarby. Ach jo. Kde ty freestyle, to mě jednou pošle do hrobu. Lidi, ještě jednou teda díky. Dobrý večer, Ježiši, a naschledanou zase. Final Process, k dělání diplomky, to jsem rád, Matýsi. Teda děkuji za podkres. Tak jo, lidi, já teda jdu. Mějte se fajn, já jdu asi si rád večeři a pak půjdu střídat z vedátory. Asi. OK, dobrý. A třeba si zase zahrajeme, hele. Na, prebile, zdravím tě. Já zrovna končím, hele. Hele, lidi, já dám vědět, jak to bude zítra, protože já ve čtvrtek jdu do Olomouce a tam budu něco schůzovat ohledně Akademia Film Olomouc, pak tam budu psát diplomku, protože ji musím dodělat, ale v sobotu se můžeme když tak vidět, ještě se domluvíme na Discordu, budu v Olomouci teda, takže si můžeme vidět v rámci Akademia Film Olomouc a si tak, já vám dám echo ještě na tom Discordu, jo? Tak se mějte a zatím čau, hola. A díky moc za vaše sabě a další věci. Do tvého, no do celého Olomouce, ale čau.